Dobrý den, přátelé. Tak už je tu zase pondělí, tentokrát 12. červen, a protože máme minutku po šesté podvečerní, je tu monitor, což pro vás nepochybně není žádné překvapení, neb v pondělí je tomu až na výjimky, tak vždy. A navíc už to bylo řečeno i ve znělce. No a protože je, jak jsem ji řekl 12. června, svátek má Antonie, což je ženská varianta mužského jména Antonín. Domácích podob je povícero, ale asi nejznámější je Tonka. Stejně jako Antonín je jméno Antonie či Antonína latinského původu. Jde o počeštělou mutaci latinského jména Antonius, které se užívalo již ve starém Římě. Tehdy ve významu patřící Antoniovi, respektive patřící Antonium. Antoniové byl přitom patricijský římský rod. Z latiny se pak jméno Antonie může volně překládat jako přední či čelní. Ante je totiž latinskou spojkou s významem před. Z posledních statistik plyne, že Antonie je 6198 a tedy co se oblíbenosti týče je na 198. místě, přičemž věkový průměr je 59 let. Spolu s Antoniemi slaví dnes také své meniny Antoniny a Izákové. A podíváme-li se na významné a mezinárodní dny pro dnešní den, tak dnes je Světový den proti dětské práci, na Filipínách jeden nezávislosti a v Rusku jeden Ruska. Tak to bychom měli jmeniny a pojďme se letmo podívat do historie. Roku 1770 vznikla v Brně moravská hospodářská společnost, která podporovala ekonomický rozvoj země. V roce 1771 u vsy Podmokly na Rokycansku byl nalezen depot keltských mincí, takzvaný Podmokelský poklad. Roku 1840 se narodil spisovatel a novinář Jakub Arbes a v roce 1848 vypukly v Praze revoluční svatodušní bouře boje studentů a dělníků s rakouskými vojáky knížete Alfreda Vindiškréce, které trvaly do 17. června. Dále v roce 1869 Emil Škoda odkoupil plzeňskou strojírnu. V roce 1902 v Praze v Holešovicích zahájilo činnost Lidové divadlo Uránie a v roce 1960 proběhly volby do národního schromáždění a do národních výborů všech stupňů. Jednotná kandidátka Národní fronty obdržela opět více než 99% hlasů všech oprávněných voličů. Co myslíte? Jak dlouho bude trvat, než se zase tahle ta krásná tradice bude opakovat, tedy opakovat jednotná kandidátka? touto otázkou končí malý historický exkurs a máme tu pranostiku pro dnešní den. Svatá Tonička mívá často uplakaná očička. No a na závěr dnešního úvodu jsou tu teplotní rekordy pro tento den. Plus 7,1 desetina stupně Celzia z roku 1955 byla teplota nejnižší Ovšem nejvyšší teplota, taková letní, byla naměřena, byť léto je až za devět dní, 34,2 stupně Celsia. No a teď už nastal čas, abychom se ponořili do mediálních vod. Přeji příjemný poslech a pevné nervy. Dnes začneme pokecem 24. Snowden vystoupil ze stínu a začal mluvit. Hodně děsivá realita. Když Edward Snowden začne mluvit, začne to být děsivé. To se stalo i tentokrát. Cárgrad nemohl ignorovat poslední veřejný projev bývalého amerického zpravodajského důstojníka. Bývalý zaměstnanec americké národní bezpečnostní agentury NSA a jeden z nejznámějších whistleblowerů na světě, Edward Snowden, který v roce 2022 se stal občanem Ruska, Vede nenápadný život, protože ví, že jeho bývalá vlast mu chce jakýmkoliv způsobem zavřít ústa. Proto je každé jeho veřejné vystoupení událostí, i když jde o příspěvek na sociálních sítích. Musí to mít nějaký velmi dobrý důvod, že Snowden vstoupil do světel reflektorů. Na platformě Rumble se v úterý večer objevil Američan, který uprchl do Ruska před pomstou amerických spravodajských služeb a poskytl rozhovor svému starému známému nezávislému novináři Glenu Greenwaldovi. Předtím v polovině února se Snowden připomněl v mediálním prostoru a vysvětlil, proč Spojené státy uspořádali show s čínskými balónky, aby ospravedlnili nárůst vojenských výdajů a odvedli pozornost od zničení Nord Streamu a pak přešel do stínu. USA sklouzávají k diktatuře. Tentokrát, když povyprávěl o okolnostech, které ho přivedli do nové vlasti, hovořil o tom, co ho velmi znepokojuje. Snowden řekl, že to, co se stalo před deseti lety, už na západě není možné – Tehdy Washington Post a Guardian zveřejnili materiály, které získal o masivním a komplexním sledování američanů a cizích občanů západními spravodajskými agenturami prostřednictvím telefonu a internetu. Šlo o více než miliardu lidí, včetně předních politiků. Snowden si posteskl, že dnes americká média zjišťují komu, jak která publikace prospívá, místo aby posuzovala pravdivost, správnost informací a jejich význam pro společnost. To mě nutí přemýšlet, kdyby dnes někdo promluvil podobně jako já, byli bychom schopni publikovat podobný příběh. Mohli by pracovat tak, aby informace byly vnímány stejně jako před deseti lety položil řečnickou otázku americkému novináři, který svého času pomáhal Snowdenovi zveřejnit tajná data. A sám si odpověděl, když se díváš na velké publikace, jak nyní pokrývají nové příběhy o tom, co uniklo vládě, pak ve skutečnosti se snaží příběh ututlat, odhalují ho z jiného úhlu a kritizují. Snowden popsal mechanizmy a techniky, které používají úřady západních zemí. Systémovost, prohanost, záludnost a zamlčování, to jsou velryby, na kterých spočívá současná západní cenzura. Vidíme pokusy mluvit o tom, že my ničemu nerozumíme nebo že se to neděje. Často jsou výroky zjevně nepravdivé. Tohle je přímá záměrná lež ze strany vlád, korporací, mocenských institucí s cílem rozptýlit nespokojenost, uvedl bývalý zaměstnanec NSA. Snowden zároveň poznamenal, že nespokojenost západní veřejnosti v politickém smyslu neutichá. Drsná realita v USA Vítězný despotismus v předních západních zemích plně potvrzuje slova Snowdena. V hlavní zemi západu ve Spojených státech začaly represe proti republikánským aktivistům. Poprvé od občanské války v roce 1861 až 65 začaly Spojené státy používat klauzuly o podněcování ke spouře, aby dostali politické oponenty za mříže. A testy se zpřísňují. Intenzivně pokračuje čištění informačního pole od zbytků disentu. Současně s Bidenovým oznámením o účasti ve volbách v roce 2024, které mají být mnohem špinavější než ty předchozí, byl bezostyšně vyhozen Tucker Carlson, který od roku 2009 úspěšně pracoval na Fox News, nejpopulárnější televizní moderátor ve Spojených státech, konzervativec a podporovatel bývalého prezidenta Donalda Trumpa. Mainstreamová média neustále totálně lžou a to nejen o Rusku. Kultura zrušení triumfuje. Nesmělé pokusy zopakovat to, co udělal Snowden, jsou přísně potlačeny. FBI se rychle mění ve strukturu podobnou OGPU nebo Gestapu. Američané jsou otevřeně a bezostyšně provokováni ke spouře, včetně krytí korupce a afér demokratického prezidenta Joea Bidena a stíhání bývalého republikánského prezidenta Trumpa pro nic a za nic. Děje se tak, aby získali záminku k zbavení základních občanských práv amerických občanů. Odpůrci současné vlády jsou otevřeně a docela úspěšně zastrašováni. A co ostatní? Ale ani v Evropě není situace s diktátorskými zásahy úřadů o nic lepší. Vezměte si například Německo. Svoboda tisku tam nikdy nebyla a na novináře pohlíženo jako na vysoce postavené státní zaměstnance, kterým dobře platí za to, aby psali správným způsobem. S pomocí poslušných médií je lidem vnucován určitý a povinný úhel pohledu. Pravda rázného druhu, hlavně o korupci a trapasech známých politiků, proniká do médií, až když si mocenské skupiny mezi sebou vyřizují účty. Noviny a televizní kanály někdy provokují lidi, aby ospravedlnili represivní opatření. Stalo se to právě teď. Klasická zpráva tohoto druhu přišla 7. června z Německa. Okresní soud v Kolíně nad Rýnem odsoudil Olenu Kolbasníkovou narozenou na Ukrajině k pokutě 900 eur podle článku o ospravedlnění zločinů za její výroky v rozhovoru pro Build Life o podpoře ruských akcí na Ukrajině. Ale na druhou stranu Kiev klidně může páchat ty nejstrašnější zločiny, kterých si nikdo nevšimne. Všechna německá mainstreamová média se účastní zastrašovací kampaně proti těm, kteří nesouhlasí s ukrajinskou politikou Berlína a v boji proti dizentu. Minulou sobotu Die Welt oznámil prověrku policisty, který kritizoval podporu Ukrajině, politiku udělování azylu uprchlíkům a pseudoekologii, kteří ničí Německo. Úřady se chystají zahájit trestní řízení pro podezření spodněcování k nenávisti, ne pro konkrétní činy, ale pro názory vyjádřené na jedné ze sociálních sítí, proti osobě, které není lhostejný osud jeho země. Další čerstvá zpráva na stejné téma. Prokuratura v hale obžalovala lídra frakce pravicové alternativy pro Německo a FD v Durinsku Běrna Hekeho. Nepohodlný politik je podezřelý z toho, že během veřejného projevu v roce 2021 veřejně použil heslo NSDAP vše pro Německo, ačkoliv věděl o původu a významu tohoto hesla. Hek je vůbec hrozný člověk, protože si také dovolil srovnat zuřivé bombardování Drážďan v roce 1945, které provedli spojenci s americkými atomovými útoky na Hirošimu a Nagasaki. A mimochodem, německý kancléř Olaf Scholz často v rozhovorech na ukrajinské téma opakuje známý pozdrav místních poskoků nacistů, kteří své pány předčili v krutosti a německá a nejen německá média jsou z toho dojatá. Žádná prokuratura Šolce za banderovščinů v odpovědnosti nepožene a nepřipomene řeky keve prolité ukronacisty. Proč tomu tak je? Děje se to proto, že podle nejnovějšího průzkumu agentury INSA se totiž AFD poprvé ve své historii stala druhou nejpopulárnější stranou v zemi z 19% hlasů. Zhruba stejný počet mají i vládnoucí sociální demokraté. Vezmeme-li však v úvahu politiku úřadů démonizující příznivce alternativy označují je za údajné nacisty a fašisty, jakož i strach mnoha Němců přiznat, že když vidí šílenství svých politiků, tajně hlasují pro AFD, tato strana má mnohem více příznivců. Jaký závěr z toho Berlín vyvodí? Správně. AFD, pokud se skutečně začne hlásit k moci, by měla být zakázána. Podle stanice NTV již byly schromážděny důkazy, které na zákaz stačí, Protože pravidla pro obyvatele západu jsou dobrá jen pokud vyhrávají ti u A pokud mohou prohrát, pravidla zruší a zavedou nová, i kdyby šlo o dobře zapomenutá stará. Co z toho? To vše vyvolává smutek u hlavního whistleblowera západu, který našel útočiště v nejsvobodnější zemi světa, Rusku. Snowden přiznává, že si nikdy nemyslel, že by se to někdy mohlo stát. Ale stalo se to. A mimochodem, nejen s ním. Rusko se stává ve světě populární jako země archa, kde bude existovat svoboda a demokracie, spiritualita a morálka, dokonce i kapitalismus, všechno, co na západě mizí a ustupuje tomu, co národy ničí. Kruté, satánsko-kastovní diktatuře globalistů, kteří lidmi pohrdají. Jen malá poznámka nakonec. Někdo si řekne, že to, co se děje u nás a v Německu, je podobnost čistě náhodná a situace tam a tady se nedá srovnávat. Neb u nás přece demokracie vzkvétá a vzkvétá a vzkvétá. Nebo ne? A teď necenzurovaná pravda. Jede většina zemí světa v globalistické agendě? Pokud si někdo myslí, že je svět stran globalistické agendy rozdělen na Západ a zbytek, který tuto agendu odmítá, pak je na velkém omylu. To, že se svět rozděluje a vzniká multipolární řád, je zřejmě záměrné a také plánované, ale nijak to nebrání zavádění této agendy. V globalistické agendě totiž jede téměř každý. K agendě 2030 se přidali jak země západu, tak země BRICS, ale i země neutrální, které tvoří většinu zemí světa. Srazu VEF v Davosu se účastní mnoho zemí z různého spektra multipolárního světa a jistě není náhoda, že je nyní již dohodnuté pravidelné schéma srazů zima v Davosu a léto v Číně, tedy na různých stranách onoho rozděleného světa. V covidovém podvodu jela drtivá většina zemí. Některé se držely zpátky, ale mnohé to silně přeháněly a bylo jedno, na které straně současného rozděleného světa se nachází. Programovatelnou digitální měnu v současné době testuje již více než 90 zemí světa, mnohé již tuto měnu aktivně používají. Opět jde o země z různých pólů. Je sice pravda, že například v Nigérii se lidé zavádění digitální měny docela spírali, ale přesto se tam dál jede stejným směrem, tedy takovým, který počítá s rušením hotovosti. Mnoho zemí světa se pustilo do zavádění 15-minutových a chytrých měst, začínají vznikat i první megaměsta či plány na ně. Tato města se vytváří jak na západě, tak na opačné straně. V klimatické agendě jede mnoho různých zemí, opět nejde jen o Západ. Stačí si zjistit, které země se zúčastnili klimatických summitů. Najdete tam země ze všech kontinentů. Na schůzi G20 všechny státy uskupení souhlasili se zavedením mezinárodních očkovacích pasů pod kuratelou VHO. Tyto pasy nyní vyvíjí VHO spolu s EU na základě COVID pasů používaných v EU. K zemím G20 patří Argentina, Austrálie, Brazílie, Kanada, Čína, Francie, Německo, Indonézie, Indie, Itálie, Japonsko, Mexiko, Rusko, Saudská Arábie, Jižní Afrika, Jižní Korea, Turecko, Spojené království a Spojené státy americké. Všechny tyto země se společně na zavedení těchto očkovacích pasů dohodly a souhlasili s tím, že je bude vydávat VHO nyní ve spolupráci s EU. Na nedávném samitu VHO souhlasilo všech 194 členských zemí nejen s mezinárodními očkovacími pasy, ale také s pandemickou smlouvou a změnou mezinárodních zdravotních předpisů. Ani jedna země nevznesla námitky. Dosud ani jedna země neodstoupila od agendy 2030. Ani jedna. A to byl tento dokument schválen již v roce 2015. Souhlasil s ní takřka celý svět, který se zavázal k jejímu naplnění. Mnoho zemí světa se pustilo do zavádění digitální identity. Tu plánuje do roku 2030 zřídit pro všechny občany také EU ale má ji již i každý nigeriec nebo většina indů a v mnoha dalších zemích se buď zavádí nebo plánuje. Jsou zde samozřejmě také agendy, kterými se neřídí celý svět, ale jen některé země. Například k LGBTQIA agendě se připojili jen některé země, Logicky jsou země, které by tuto agendu již ze své podstaty nikdy nepřijali, takže tam ani není vnucována, ale je plně připraven jiný program. Stejně tak se liší přístup různých zemí k ukrajinskému konfliktu, ale k mnoha dalším záležitostem, které jsou ovšem mimo základní prosazovanou agendu. Probíhající výměna obyvatel se týká pouze Evropy a do jisté míry USA – v západní Evropě je navíc tato agenda doprovázena také záměrnou islamizací, která je financována nejen globálními zločinci, ale do značné míry také Katarem, Tureckem a Saudskou Arábí. Pokud si tedy někdo myslí, že právě Saudská Arábie, kde bylo povinné COVID očkování, letos zavádí CBDC, staví dystopické megaměsto a jejíž vedení je pravidelným hostem klauze Švába v Davosu, je mimo tuto agendu, tak pak zřejmě celou agendu nechápe a řadí se k ostatním spáčům. Podívejte se na mladé globální lídry Švábová. Světového ekonomického fóra a najdete tam plno saudsko-arabských občanů. Mezi vedoucími devíti lídry najdete Američany, Číňany, Němce, Pákistánku, Malajce, Ukrajinku, Ghaňana, Brita, tedy mix různých politických pólů. Západ je samozřejmě v globalistických agendách zapojen velmi silně a v klimatické agendě výměně obyvatel nebo prosazování LGBTQI nemá mnoho konkurence. To je bez debat, stejně jako fakt, že právě v zemích západu půjde životní úroveň nejvíc dolů, což je také zřejmým cílem. Ale toto téma by bylo na další dlouhý článek, takže detailněji to rozvedu jindy. Jestliže tedy kdokoliv nepochopil podstatu globalistické agendy, tak ani nemůže pochopit, proč je tato agenda tak nebezpečná. Je nebezpečná právě proto, že se k ní přidává většina světa. Teprve až si většina světa uvědomí podstatu celé agendy, tak se může podařit ji zvrátit. Jde o celosvětovou agendu, i když je všude prosazována jinak. To však zatím globálně chápe jen malá hrstka lidí, což je problém. Pokud si tedy někdo i přes mnoho výše uvedených důkazů myslí, že v globalistické agendě jede pouze a jen západ, pak mu mohu doporučit jediné, zpěte dál. Jdeme dál. CZ24 News přinesl překlad článku Jurie Selivanova. Probuzení generála Miliho. Čím víc leopardů schoří na frontách, tím méně rusofobních švábů zůstane v makovicích západních vlád. Naposledy jsme upozorňovali na skutečnost, že přední západní sdělovací prostředky, jako je CNN a Washington Post, vůbec nezaregistrovaly nejzjevnější důkaz západní vojenské slabosti v podobě fotografií německých leopardů a amerických bredlivů hořících v blízkosti záporoží. Víme proč. Znamenalo by to totiž, že vlastníma rukama pohřbili svůj hlavní propagandistický mýtus o všemocnosti západu a nadřazenosti všech obyvatel tohoto křišťálového města demokracie na kopci na všemi ostatními smrtelníky. To nemohli připustit a tak předstírali, že se to nestalo. Ale jak říkali římané, co je dovoleno Bohu, není dovoleno volovi. V tomto případě je to třeba chápat následovně. Obyvatelstvo lze a je třeba držet na úzdě pomocí magických propagandistických snů, ale západní elita je povinna si v zájmu vlastního přežití plně uvědomovat skutečný stav věcí. Nobles oblíž. Postavení zavazuje, jak říkají francouzi. Přitom tyto elity za svého života vyznávaly pouze právo síly, nikoli sílu zákona. A je jedno, jak se tohoto práva dovolávali, nového řádu, jako za Hitlera, nebo řádu založeného na pravidlech, jako Biden. Záleží jen na tom, že kult moci má pro ně absolutní, nespochybnitelný význam. Vše ostatní, včetně jejich samých, je mu v jejich chápání podřízeno. A když se na ruské periferii, na západě známe jako Ukrajina, začalo dít něco, o čem se děsivě píše i v New York Times, okamžitě přepnuli na maximální rychlost a začali chápat, že je třeba se s novými fakty a trendy vyrovnat. Jako první se z letargie probudil německý kancléř Olaf Scholz, který se do té doby zabýval nejrůznějšími ultimáty Moskvě. Tentokrát byla deska na gramofonu zjevně jiná. Proč ne, když německé leopardy hořely v záporoží? Německý kancléř Olaf Scholz prohlásil, že chce udržovat kontakty s ruským prezidentem Vladimírem Putinem a hodlá s ruským vůdcem v blízké budoucnosti znovu telefonicky hovořit. Scholz poznamenal, že s Putinem hovořil před a během konfliktu na Ukrajině loni v únoru. A přestože jsem tak dlouho neučinil, hodlám tak v blízké budoucnosti učinit znovu, zdůraznil šéf německé vlády. Ještě výmluvnější však byla reakce na tuto chabě maskovanou prozbu o milost ze strany mluvčího a ruského prezidenta. Telefonický rozhovor mezi ruským prezidentem Vladimirem Putinem a německým kancléřem Olafem Scholzem zatím nepřipadá v úvahu, řekl agentuře TAS Dmitrij Peskov, tiskový tajemník ruského vůdce. Na otázku, zda se takový kontakt již plánuje, odpověděl ne. Synchronně s rozlučkovým ohnivým tancem německých leopardů zasténal i další evropský politik. Výsledek ruské speciální vojenské operace na Ukrajině bude záviset na výsledku prezidentských voleb v USA, prohlásil bývalý francouzský prezident François Hollande. Podle něj bude zvolen Donald Trump, okamžitě zastaví akce probíhající na Ukrajině. Vše, co rusové mají, si mohou ponechat – označil Oán vývoj a dodal, že konflikt stojí příliš mnoho. Pro pořádek dodejme, že jde o téhož Olanda, který nedávno přiznal, že se pokusil oklamat Putina falešnými minskými dohodami. Co z toho vzešlo, může vidět nyní celý svět, ale Olant je Oán, takže by neměl dělat žádné závěry. Nyní spoléhá na stejné způsoby, jak s Trumpovou pomocí obelhat Rusko. A opět, jak je to pro západní hlupáky s jejich nevylečitelnou megalomání už dlouho charakteristické, Rusku byla přidělena role pasivního pozorovatele. Říká se, že jak božský západ rozhodne, tak se také stane. To znamená, že i ze současné pro ně otevřeně nebezpečné a špatné situace se mohou snažit vytěžit pro sebe maximální prospěch. Dnes si však mohou být jistí, nezískají nic, a z Ukrajiny se neodtrhne ani kousek, ty časy jsou pryč. Rusko si vezme tolik, kolik bude potřebovat. To je všechno. Kvůli menšímu množství nemělo cenu začínat. Žádné proti ruské už nebude, ani v měřítku jedné banderovské oblasti. Konec. Zdá se, že v současné době pro plné uvědomění si této skutečnosti naši bojovníci spádili ještě několik leopardů. To se však dá napravit a nebude to ani dlouho trvat. Na rozdíl od úzkoprsých politiků, jako jsou Scholz a Olán, se vojáci, kteří jsou za situaci odpovědní svými hlavami, tentokrát ukázali být efektivnější a už začali vystrkovat nos ve směru měnících se větrů. Předseda zboru náčelníků štábů amerických ozbrojených sil generál Mark Milley zašel dál než dokoliv jiný a soudě podle jeho chronicky skleslého výrazu ho už dávno omrzela role hlupáka, která mu byla přidělena ve starých polských preferencích. A tak okamžitě rozezněl všechny zvony, aby tak říkajíc informoval o již zahájené ofenzívě v multipolárním světě, a o vzniku dvou nových velmocí v tomto světě Ruska a Číny. V současné době je stále jasnější, že se skutečně nacházíme v multipolárním mezinárodním prostředí, kde existují nejméně tři velmoci Spojené státy, Čína a Rusko. Milie rovněž připomněl, že situace dále komplikuje skutečnost, že řada zemí začíná hrát ve svých regionech stále významnější roli. A tudíž si tyto státy mohou nárokovat status velmoci. Tyto státy však nejmenoval. Bylo by ovšem špatné, kdybychom propadli euforii a nevšimli si, že na západě je stále dost těch, kteří jsou příliš arrogantní a jednoduše příliš hloupí na to, aby počítali s realitou. Nemůžeme nevidět, že toto křižácké tažení stále vedou anglosasové, kteří stovky ležili z loupeže a násilí a nehodlají ho vzdát ani v budoucnu. Proto je dnes kanadský premiér Trudeau v Moskvě, aby se zapletl do kampaně s nejodpornější rusofobkou základní polokoule, její bandickou ministriní financí, Christy Freelandovou. A Zelenskému už slíbil vojenskou pomoc ve výši 373 milionů dolarů, jen aby se Putinovi nevzdal. Kromě generála Millieho, který je nucen přiznat zjevné, protože jinak by Amerika mohla být zničena, jsou ve Washingtonu v mocenských křeslech ďáblové, které mohou Spojené státy obětovat svým globálním ambicím. Právě o těchto černých silách západního podsvětí dnes hovořil ruský velvyslanec v USA Anatolij Antonov. Americká administrativa nehodlá hledat cesty k diplomatickému urovnání konfliktu na Ukrajině a nadále posílá k zbraně. Spojené státy svá obvinění nadále doprovázejí novými dávkami svrtících zbraní. Vyčlenění tak impozantních finančních prostředků na tyto účely svědčí o jediném. Washington nehodlá hledat cesty k diplomatickému urovnání konfliktu, uvedl v pátek Antonov, když komentoval další balík americké vojenské pomoci kijevské chuntě. Obecně lze říci, že celý boj je teprve před námi. A to vše dohromady naznačuje, že svět kolem nás, tak jak byl před tisíci lety, zůstal. Je to místo, kde vždy vládne přesila, a to nikoli v nějaká měkká a nadýchaná a virtuální, ale ta nejvýznamnější, nejtvrdší a nejviditelnější. Je to vidět na počtu schořených leopardů, ebremsů, bradliů a dalších challengerů. Tak to bylo. Tak to je a tak to vždycky bude. A ti, kdo nám tvrdili, že to údajně bylo minulé století, nám prostě lhali a klamali nás, aby se dostali k našemu majetku. Dnes se Rusko konečně přesvědčilo, že má na světě jen dva skutečné spojence armádu a námořnictvo. Stačí jen málo, aby bylo i nadále velmocí, o kterou se nikdo neodváží otřít konkrétně k tomu, aby každý, kdo se k nám pokusí chovat neuctivě, schořil modrým plamenem jako tanky Leopard u záporoží. Jiné možnosti neexistují. A ani je nemusíme hledat. A teď si dáme vzgliad RU. Jaké poučení si Pentagon vzal ze speciální vojenské operace? Ukrajinský konflikt nabízí příležitost ke zlepšení válečných technik. Úspěchy při rozbíjení vojenských dodavatelských řetězců mají obrovský vliv na průběh konfliktu. Americká armáda si z ukrajinského konfliktu odnáší užitečné zkušenosti, prohlásil náčelní generálního štábu amerického letectva Charles Brown. Zvláštní pozornost věnoval logistice – proč je tato otázka pro USA nejzajímavější a jaké závěry může z Brownových prohlášení vyvodit Rusko? Díky analýze bojů na Ukrajině si Pentagon odnáší poučení o schromažďování zpravodajských informací, vzdušné převaze a využití protizdušné obrany. Uvedl náčelní Generálního štábu amerického letectva Charles Brown. Zvláštní pozornost však věnoval logistice a tomu, jak je důležitá v této konkrétní kampani na jejím začátku i v jejím pokračování. Generál zdůraznil, že USA začaly věnovat větší pozornost dodavatelskému řetězci vojenskoprůmyslové základně munici. Je třeba poznamenat, že v květnu americký prezident Joe Biden jmenoval Browna předsedou výboru náčelníků štábu ozbrojených sil USA. Předseda výboru náčelníků štábu ozbrojených sil je považován za nejvyššího amerického vojenského velitele a hlavního vojenského poradce prezidenta Spojených států. Náčelník generálního štábu americké armády generál James McConville již dříve prohlásil, že právě logistika zůstává slabým místem americké armády. Domníváme se, že naše logistické schopnosti budou velmi sporné. Varoval. Řada vojenských představitelů se rovněž domnívá, že americká armáda potřebuje změny v plánování a zajišťování zásobování, údržby a pohybu svých sil v indo regionu. V této souvislosti je v logistice v EU věnována obrovská pozornost. Jde jak o infrastrukturu, tak o byrokracii. Například osouhlasení dokumentů pro přesun vojsk z Německa do Polska trvá často týden a velitelé NATO by rádi tyto procedury usnadnili. Evropská komise loni představila plán na zjednodušení vojenské přepravy po silniční a železniční infrastruktuře. Jak uvedl vysoký představitel EU pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku Joseph Borrell, je třeba upravit silniční infrastrukturu tak, aby evropské země mohly rychle přepravovat vojenské vybavení a vojáky ze západu na východ. Za tímto účelem se navrhuje, aby byly v první řadě vybudovány mosty a tunely, železnice a silnice. Kromě toho Británie a EU plánovali podepsat dohodu, která by Londýnu umožnila rychlý přesun vojsk napříč EU. Británie se zejména hodlá připojit k programu vojenské mobility, z něhož Londýn po Brexitu vystoupil. Tento program je na západě označován jako vojenský bezvízový styk nebo vojenský Schengen, neboť má odstranit byrokratické překážky pro pohyb vojáků a obrněných vozidel. Současně Ukrajina v rámci reformy obranných zakázek přechází na automatizovaný logistický systém NATO ve zkratce LOGFAS. Tento systém umožňuje schromažďovat, uchovávat, zpracovávat, analyzovat, zobrazovat a šířit informace na podporu logistických operací. Ukrajina rovněž spustila nový program Evidence vojenského vybavení Karavaj a modul založený na programu SOTA pro do kontrolu dodávek zbraní. Účinnost těchto programů lze posoudit na základě řady nepřímých znaků, je známo, že ruské ozbrojené síly pravidelně zasahují logistickou síť, jejímž prostřednictvím je AFU dodáváno západní vojenské vybavení a munice. V květnu Rusko viditelně zesílilo útoky na týlové linie nepřítele, byly zasaženy velké sklady se zbraněmi, municí a pohonými hmotami. Výbuchy se ozývaly v Oděském, Chmelnickém, Vinickém, Žitomirském, Mikolajivském a Charkovském kraji, polovině května vypukla na ukrajinských sociálních sítích panika po útoku na vojenský objekt ve městě Chmelnický. Po zásahu skladů munice, včetně ochuzeného uranu, určeného pro použití AFU v Donbasu, stoupal nad městem dým v podobě obrovského černého hřibu za jeden z hlavních směrů, odkud ukrajinské ozbrojené síly dostávají zbraně, považováno Lvovsko, kde se od sovětských dob nacházejí četná cvičiště, včetně Javorovského, s armádními sklady a arzenály. Jezdí sem také železniční vlaky z polského města Řešov, vzdáleného 146 km od Lvova. Další dopravní koridor vede ze Slovenska, z města Košic před Zakarpatskou oblast a Užocký průsmyk v Karpatech. Další základna pro skladování munice se nachází v polském městě Lublin, odkud se posílá do sousední Volinské oblasti a dále do Rivenské oblasti, kde se nachází vševojskový výcvikový prostor Nová Lubomírka. Z Rumunska se zbraně na Ukrajinu dovážejí po železnici ze skladů vojenské jednotky v Chorogirle. A soudě podle toho, že AFU je stále schopna zahájit proti ofenzívu, i když neúspěšnou, logistický systém nepřítele obecně funguje dobře. To se týká nejen dodávek techniky, ale i munice a také pohoných hmot a maziv. Hlavními architekty tohoto systému jsou však američtí a britští specialisté, kteří se pro sebe snaží zlepšit situaci nejen z hlediska transatlantické dopravy, ale i z bezprostřední blízkosti bojiště. Přestože NATO a EU začaly řešit logistické problémy dávno před boji na Ukrajině, problém stále přetrvává. Nejtěžší je přesun nejrůznější objemné techniky, například tanků Abrams, které nelze přepravovat po všech železnicích a ne každý most takový náklad unese. Tuto část problému rozšíření a posílení dopravní infrastruktury postupně řeší – uvedl vojenský analytik Michail Onufrienko. Ale dále vidíme další úsek přepravu nákladu a techniky v rámci samotné Ukrajiny. V poslední době se Rusko systematicky zaměřuje na nepřátelské sklady munice a vybavení. Jak však ukazuje praxe, k úplnému zničení logistik a to nestačí. Hlavním důvodem je to, že sklady nepřítele jsou rozptýlené, pokračoval partner rozhovoru. Zhruba řečeno, metodika je u všech armád stejná. Všichni se snaží rozptýlit zásoby, proto nikdo neshromažďuje velké množství zbraní na jednom místě, jinak budou vyřazeny na jednou. Rozptýlení mimo jiné umožňuje každé rotě vytvořit si vlastní minisklad. A čím blíže k palebnému postavení, tím menšího rozsahu jsou tato sběrná místa, upozorňuje analytik. Kromě toho se promýšlejí a vytvářejí různě vzdálené a složité dodavatelské řetězce. Jak už jsem řekl, na velké sklady spolehlivě narážíme. Pokud jde o krátké vzdálenosti, dokážeme zhruba vypočítat vzdálenost skladu s municí od palebného stanoviště nepřítele. K tomu musíme sledovat intenzitu jeho palby. Jakmile mu dojdou náboje, bude potřebovat čas, aby přivezl nové, tvrdí expert. Je tu ale potíž, existuje poměrně hodně cest, nepřítel může zbraně dopravovat přes zalesněné oblasti a polní cesty. S výpočtem způsobů doplňování pomáhají bezpilotní letouny, které monitorují situaci na zemi a předávají velitelství údaje o pozicích AFU. Svou roli hraje i houfnicové dělostřelectvo, které je schopné zasáhnout blízký cíl a radiový průzkum, zdůrazňuje Onufrienko. Kromě toho, abychom přerušili logistické řetězce nepřítele, můžeme do jeho týlu vehnout naše speciální jednotky. A to se již dělá. Máme systémy dálkového odpalování, které naši rozmístují na nejstálejší cesty a pak je aktivují na vzdálenost až sedmi kilometrů. To všechno, zdá se mi, USA studují od přepravy nákladů v Evropě až po doručení nákladů na frontovou linii, uzavřel expert. Odborníci rovněž poznamenávají, že Pentagon studuje také zkušenosti z hlediska zásobování ozbrojených sil jako celku. Brown poznamenal, že se objevily problémy při organizaci dodávek kvůli tomu, že chybí některé zbraňové systémy nebo jsou potíže s přepravou. Jde především o odstranění těchto nedostatků, říká vojenský expert Sergej Denisencev. I přes problémy však řetěze z dodávek zbraní na Ukrajinu funguje správně. Je to dáno tím, že silniční a železniční síť na západní a střední Ukrajině stále ještě funguje. Nefunguje pouze letecká doprava, ale ta nehraje významnou roli, protože by mohla pouze urychlit proces dodávek, vysvětluje. Denison se rovněž upozornil na složitost úkolu zabránit dodávkám například amerických systémů protizdušné obrany dlouhého dosahu Patriot a přenosných systémů protizdušné obrany Stinger na Ukrajinu. Nelze to řešit jednoduchými řešeními, například komplety Stinger mohou být přivezeny pod rouškou civilních výrobků na pikapech. Vlaky a nákladní automobily k tomu nejsou potřeba. To znamená, že jejich dodávce nebude možné zabránit úderem na hlavní logistické uzly, je přesvědčen expert. Obecně Brown tvrdí, že USA chápou roli logistiky při podpoře útočných akcí. Ve skutečnosti se všechny armády světa dívají na současný konflikt a učí se, jak vést bojové operace v praxi. I když je někdo někde úspěšný, stále to vyžaduje rychlé nasazení záloh a posil, a to jsou logistické problémy dodává vojenský expert Boris Rožin. Masivní údery proti nahromaděnému vybavení a zbraním nutí obě strany rozptýlit skladiště. Na jedné straně jim toto řešení umožňuje chránit svá skladiště před nepřítelem, na druhou stranu to komplikuje logistiku, protože je obtížnější dopravit vybavení a munici z více rozptýlených míst než z jednoho, zdůrazňuje expert. Naši vojáci používají satelitní data, analyzují ukrajinské dokumenty a provádějí radiové odposlechy, aby získali informace o ukrajinských skladech zbraní. Probíhá aktivní práce s místním obyvatelstvem, které nám pomáhá se získáváním potřebných souřadnic. To znamená, že arzenál nástrojů je poměrně velký. Ruská armáda na začátku také používala centralizované sklady, ale po sérii nepřátelských úderů byly rozptýleny. To umožnilo v posledních měsících výrazně omezit úspěšné údery AFU. Obecně je třeba poznamenat, že náš logistický systém se aktivně zdokonaluje na základě zkušeností z obraných a útočných operací. Proto se od speciální vojenské operace učí všichni, jak my, tak američané, schrnul Rožin. Je třeba neustále připomínat, jaké další šílenosti chystají na lidstvo tzv. elity. Proto si poslechněte Dmitryho Bechstra z People's Voice, tedy Hlasu lidu. VEF, tedy Světové ekonomické fórum, Chce zakázat přirozené těhotenství. Všechny děti musí být do roku 2030 vypěstovány v laboratoři. Tyranie se šíří. Globální elity Světového ekonomického fóra, tedy VEF, v současné době podnikají kroky ke kontrole genetického materiálu každého dítěte, které se narodí na svět budoucím generacím. Podle Světového ekonomického fóra bude lidstvo lépe připraveno čelit výzvám budoucnosti, pokud nenarozené děti podstoupí úpravu genů, aby netrpěly nemocemi nebo postižením, včetně psychických rysů, které elita neschvaluje. VEF připravuje půdu pro kontrolu všech aspektů vašeho života. Globální elita není zcela spokojena s úpravou genů lidí, kteří podstoupili experiment s mRNA vakcínou. Proto nyní hrozí, že bude upravovat geny našich dětí přímo ještě před narozením. Za účelem spáchání tohoto zločinu proti lidskosti vyvíjí VEF umělé dělohy, které budou schopny vypěstovat lidský plod mimo tělo matky. Program je přímo satanistický. Kompletní pěstování lidských dětí v laboratoři by mohlo být díky novému technologickému průlomu možná již za pět let. Právě nyní jsou výzkumníci financovaní Světovým ekonomickým fórem v Japonsku na pokraji schopnosti vytvořit v laboratoři lidská vajíčka a spermie od nuly, aniž by k tomu potřebovali lidské reprodukční buňky. Tato laboratorně vypěstovaná lidská vajíčka a spermie se pak spojí dohromady a vzniklá embrya se nosí v umělé děloze. Profesor Katsuhiko Haishi, japonský vědec z univerzity v Kyushu, který již tento proces vytvořil u myší, se domnívá, že zopakování výsledků u lidí je dělí pouhých pět let. To umožní elitám uskutečnit jejich dlouholetý sen o hře na boha s lidskou rasou. Existují však etické obavy. Konec konců, děti bude možné pomocí nástrojů pro úpravu genu upravovat tak, aby měly určité vlastnosti, což podnítí snahy o vytvoření dokonalých dětí. Vzhledem k tomu, kdo tento projekt financuje, stojí za to se ptát, jak bude vypadat dokonalý vzorek budoucího člověka s upraveným genomem. Pokud vás stále zajímá, co je motivem této agendy elit, pak vám to prozradí pravá ruka Klauze Švába, Juval Noah Harari, který znásobil snahy elit hráci na Boha a v Davosu je znám jako prorok. Ve svém hluboce znepokojivém manifestu nazvaném Homo Deus, stručná historie zítřka, Harari jasně nastínil vlastnosti, které elity plánují včelit do budoucích generací tvárných a učenlivých lidských bytostí vytvořením genetického katalogu dětí. Harari si nemohl odpustit připomenout, že ze současných miliard obyvatel země bude mít štěstí přežít velkou depopulaci jen několik vyvolených. Chtějí nás mít pod totalitním systémem kontroly a chtějí nás mít geneticky neschopné odporu. Aby toho Harari a jeho kumpáni dosáhli, Oživují dávno zavaženou eugeniku s moderním nádechem. Harary vzrušeně prohlašuje, že Bůh je mrtvý a VEF přebírá božskou moc tvoření a ničení. A přesto mainstreamová média tuto jejich ďábelskou agendu téměř zcela ignorují. Zatímco média poskytovala těmto technokomunistickým psychopatům krytí, globalistické v uvozovkách elity, mohli pracovat na likvidaci naší suverenity na národní a individuální úrovni. To, co připravují, je nevolnictví 2.0, neli přímo novodobé otroctví. Přiznali, že jejich záměrem je zbavit nás všeho, donutit nás konzumovat hemist jako potravu, přestěhovat nás do uzavřených prostor a znecitlivit nás pomocí přístrojů virtuální reality a farmaceutických drog. V této budoucnosti má globální stát vlastnit všechno, dokonce i nás. Plán na zotročení lidstva je již v plném proudu a doufejme, že neuspěje. Jedná se o holé uchopení moci nevolenými elitami, když jsou odhodlány získat kontrolu nad každým aspektem vašeho života, včetně genetiky našich nenarozených dětí. Jedná se o globalistickou totalitní diktaturu. Abychom je porazili, musíme o jejich plánech šířit informace, aby se mezi lidmi zvýšila informovanost. Vědomí lidí se totiž nedají tak snadno podrobit. Klaus Schwab nám otevřeně říká, že Čína a komunistická strana Číny jsou vzorem pro budoucnost světa. Je to svět, který chcete pro své děti a děti svých dětí. Bez nadsázky lze v tuto chvíli říci, že naše nejzákladnější svobody a svoboda budoucích generací závisí na tom, jak dnes zareagujeme na hrozbu tohoto globalistického převratu. Temné globalistické elity pracovaly v tichosti v zákulisí po celá desetiletí, ale v posledních letech jsme je vystavili světlu. A my tento boj pomalu, ale jistě vyhráváme. Stále více lidí se probouzí a získává povědomí o této agendě. K tomuto článku je navíc přiloženo video. Co dodat? Byl Julius Machulsky se svou sexmisí vizionář, nebo už měl informace? Jsme před koncem, tak alespoň v posledním příspěvku se podívejme na chvíli domů. Je tu i nadhled live. A v soutěži vyhrává. Politik je osobou veřejnou a čím častěji se projevuje, tím jednodušší je vnímat jeho úroveň. Doba, kdy politické špičky patřily k inteligenčním elitám a k moci se dostávaly díky pracovitosti, píly a přehledu spojeném s dostatečnou výší IQ, je dle mnohých ukazatelů minulostí. Přesto lze konstatovat, že tu pár chytrých lidí ve vrcholné politice zůstává, Bohužel většina toho zbytku přetavila svou chytrost ve vychytelost. Skutečně moudří lidé na politickou scénu příliš často nemíří, nemají tu potřebu. Většinou jsou odborníky v různých oborech, zaměřují se jak na výzkum, tak i na tvoření reálných hodnot, případně jsou zručnými praktiky. Škála možností je veliká a nenabízí je jen humanitní sekce a sféra, ale i naprosto praktické obory potřebné k prostému životu. Přidejme ještě skutečnost, kterou je potřebné získávání moudrosti zároveň se zkušenostmi, což jsou atributy navyšující svou hodnotu s narůstajícím věkem a praxí. Jestliže mládí je spojené s určitou naivitou a často je jeho souběžným jevem vystupování přibližující se pohledu starší generace idiotismu, mohou lidé nižšího věku především doufat, že jednou se stárnou a dostanou rozum. Těžko se jim to však vysvětluje, protože mládí chce jít vpřed, vnímá samo sebe jako progresivní a nezná hranice, které by mělo respektovat. I proto v historii lidstva různých společenských zřízení existovaly různé verze rady starších, věk elitních politiků měl spodní limity a starci bývali pro své vědomosti a zkušenosti ceněni. Mladí si jich chtě, nechtě museli vážit a respektovat jejich rozhodnutí. Současnost je značně vykolejená v tolika směrech, že to rozum těžko pobírá. Existují snahy využívat voličských hlasů 16-letých a političnost škol je narušena politickou agitací jak neziskových organizací, tak i návštěvami lídrů vládní pětikoalice i samotného prezidenta ze stejné aspenské líhně. Do obou komor parlamentu míří mladíci a slečny názorově zcela mimo realitu, což může dopadnout podobně jako v případu rychle vyhaslé hvězdy Ferryho. Mentálně nedospělí lidé nám mají ovlivňovat život totálními nesmysly, na což je specialistou především komunita pirátů. Navíc výchova na školách pod vlivem evropského liberalismu přivádí řadu mladých a přechytralých idealistů, přetvářených na budoucí soudruhy ideologi. Důsledkem toho je skutečně hloupá pekarová Adamová v čele sněmovny za Zaní Richterová, junior Rypavský, vedoucí zbor starých diplomatů, či dredovaný Bartoš, vymýšlející, jak utratit 50 miliard za nesmysl s výměnou osobních dokladů. Přidejme ještě sfanatizované hlupáky, podléhající fantasmagorii o schopnostech lidstva ovlivňovat klima na planetě, o kterých je přesvědčují 24 hodin denně evidentně téměř ve všech směrech prolhaná mainstreamová média. Většina z nich je v postpubertálním věku a podepsali se na nich ti starší, kterým vyhovuje naivní ekobláznoství těch mladých. V politice se usadilo plno jinde těžko použitelných spoluobčanů. V hitparádě hlouposti mají často díky svým projevům či statusům přední příčky. Soutěž o nejtapnější hlášky a míru škodlivosti pro společnost je rozmanitá. Vezmeme-li v úvahu poslední období, pak se na čele ze známých tváří střídá pár skutečných umělců. Z relativně mladé generace je to plejáda zástupců Pirátu, kde mimo již jmenovaných Lipavského a Richterové excelují i Michálek a Pexa. Ovšem Pekarová Adamová stopky se zdá být nedostižná. Ta se svým kukučem dokáže vyslovit takové nesmysly, že se nestačíme divit. I když chováním naprostý primitiv Pavel Novotný je také unikátní kousek. Navíc organizovaně provokující. Výš střední generaci politiků vyniká v ideologicky laděných prevech pospíšil. Patří sem asi současná elita z ODS a stan. No a poslouchat fakta z úst Jurečky je také požitek. Ze starší generace poté vyzvihněme především Jirku Němcovou, ta je skutečný unikát, a nezaostává ani vystačil. Finále poté představuje současná hlava státu, jejíž údajné IQ 107 mnohému napovídá. Není to na prezidenta málo? Zapomenout také nesmíme na velkou část redaktorů různých plátků, od seznamu přes Forum 24, ale i tištěné časopisy a noviny. Šaf rozhodně není zdaleka jediným zlobem této mediální sekce. Nakonec pár těch chytrých. Ty lze rozdělit na dvě části, jedna se projevuje tak, jak bychom od zkušených lidí čekali. Můžeme nesouhlasit s jejich všemi názory, nicméně je třeba jim přiznat určitou hloubku. Zahradil David, Václav Klaus starší a určitě bychom jich našli dost. Nemají žádnou velkou publicitu, byli by pro současnou politickou scénu svým nadhledem a zkušenostmi nebezpeční. A pak jsou tu ti, kteří chytrost pobrali, ale promrhávají ji v obhajobě toho, k čemu jsou předprogramováni. Zářnou ukázkou je fiala. Klidný a vyrovnaný projev zakrývá množství leváren. S tak klidnou tváří může lhát jen člověk, který se této činnosti věnuje na skutečně profesionální úrovni. Předčí tak i mediálně vyškolené odborníky v podobě elitních moderátorů utvářejících prostředí mainstreamu. A co je společným znakem současných postižených? Nenávist k Rusku a komukoli, kdo o její oprávněnosti pochybuje, žlutomodré vidění východu evropské politiky, víra v nebezpečí CO2 a NO2 pro lidstvo a planetu či v realitu člověkem způsobovaném oteplování planety. Donedávna potřeba podstupovat s radostí a důvěrou proces v pichu, jásot nad budoucností Bruselem vedené a Washingtonem ovládané EU a v neposlední řadě i snaha o likvidaci soukromého majetku s výjimkou jejich vlastního, ovšem vedoucí ke koncentraci moci. Pomatenost těchto individuí etablujících se navíc na nejvyšší politické úrovni je neúnosná a nebezpečná. Co pak to nikomu nevadí? Necháme se vést morálním odpadem. Spírajících lidí je stále málo. Proč vyhrávají ti mimoni? A to už je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi loučí a na setkání zítra těší ovšem další bůh a cenzor Ivan Votava. Naschledanou! Dobrý den, přátelé. Je úterý 13. června, minutu po šesté podvečerní a právě začíná pravidelný pořad, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak se nezdržujme a pojďme na to. Jako první je tu Gatestone Institute a Pete Hoextra. Soudní stíhání Trumpa, snaha odvést pozornost jinam. Bidenova administrativa a její podporovatelé se vrátili k osvědčenému receptu z éry Trumpova prezidentství a spustili další v proces, aby odvrátili pozornost od palčivých problémů současné americké vlády. Co má politik dělat? Uřadující americký prezident to bude mít v roce 2024 se svým znovu zvolením velmi těžké. Problém představuje hlavně trvale vysoká inflace. Ceny energií stále rostou, přes jižní hranice USA se valí ilegální imigranti a fentanyl. Krachy velkých bank vyvolaly přízrak bankovní krize. Sněmovna reprezentantů USA vede několik vyšetřování týkající se financí Bidenovy rodiny, zneužívání vládních agentur v politickém boji, Číny a původu covidu. Pro současnou administrativu a její podporovatele je řešení všech těchto problémů snadné a dobře známé. Stačí jednoduše změnit téma na Donalda Trumpa. Od té doby, co se tam v roce 2016 odvážil vstoupit na politickou scénu, to je oblíbený manévr demokratů na odvrácení pozornosti amerických voličů. Předpoklady, že prezident Joe Biden by mohl v prezidentských volbách v listopadu 2024 čelit výraznému protivětru, se ukazují jako přesné. I když je ještě spousta času na to, aby se současný politický narrativ změnil, a on se změní, musí být současná situace pro mnoho členů vlády, kteří doufají, že budou znovu kandidovat, velmi znepokojivá. Televizní kanál Fox News oznámil, že průzkum z 23. března letošního roku zjistil, že podpora Bidna klesla ze 45 na 38 to je těsně nad jeho historickým minimem z července 2022, kdy jej podporovalo pouhých 630 dotázaných. Tehdy to byl důsledek inflace, která v červnu 2022 dosáhla výše 9,1 Jde o ekonomiku hlupáků. Je známá věta z prezidentské volební kampaně byla Clintna v roce 1992 kriticky důležité ekonomice schvaluje Bidenovu politiku pouze 31% dotázaných. Ve volbách v roce 2022 uprostřed prezidentského mandátu rudá vlna, ve kterou republikáni doufali a chyté hlavy předpovídali, neproběhla a republikáni získali kontrolu jen nad sněmovnou reprezentantů. Když dnes odborníci připravují své předpovědi na rok 2024, tak se mohou poučit z voleb v roce 80, kdy byla inflace tak vysoká, jako byla v létě 2022. Před prezidentskými volbami v roce 1980 zažívali američané fronty u benzínových pump a prezident Jimmy Carter je vybízel, aby nosili svetry a snížili tak své náklady na vytápění. USA tehdy také trápily vysoké úrokové sazby, vysoká inflace a vysoká nezaměstnanost, což nakonec vedlo ke stagflaci, to jest kombinaci vysoké inflace a ekonomické stagnace. Jimmy Carter nakonec svůj souboj s Ronaldem Reaganem drtivě prohrál a svoji pozici v Bílém domě neobhájil. Ekonomická nejistota a obavy spotřebitelů znemožnili obhájit svoji funkci dvěma prezidentům. V roce 1980 prohrál Jimmy Carter s Ronaldem Reaganem a v roce 1992 prohrál George Bush starší s Billem Clintonem. Biden a demokraté si uvědomují, že pokud budou pokračovat ve své současné trajektorii, tak zřejmě směřují ke stejnému výsledku v roce 2024. Současné americké administrativě a jejím příznivcům musí před očima blikat červené kontrolky, blíží se nebezpečí. Nadále hrozí, že současná vysoká inflace povede k drtivé recesi. Írán je údajně jen několik dní od skonstruování jaderných zbraní. Čínský špionážní balón nedávno strávil týden létáním osmiček nad nejcitlivějšími americkými vojenskými základnami a zároveň přenášel informace zpět do Pekingu v reálném čase. Čínský komunistický prezident Xi Jinping svým lidem říká, aby se připravili na válku a výbor pro dohled a odpovědnost sněmovny reprezentantů USA stále nalézá další bankovní důkazy o tom, že rodina Bidenových byla kompromitována převody peněz ze zahraničí. Jak na to všechno Bidenova administrativa a její podporovatelé reagovali? Vrátili se k osvědčenému receptu z trampovy éry a spustili další Trumpu v proces, aby odvrátili pozornost od palčivých problémů Bidenovy vlády. Vzorec zůstával stejný. Vytvořili falešný narrativ, který je výhodnější pro ně a problematičtější pro ty, kdo se jej pokusí spochybnit. I když Hillary Clintonová i volební průzkumníci očekávali v bitvě o Bílý dům v roce 2016 vítězství Clintonové, tak zahájili proti Trumpovi zlověstnou kampaň Ruský hoax ve snaze vnitvořit narrativ, že Donald Trump je zavázán Rusku. Bývalý manažer kampaně Hillary Clintonové Roby Mook u soudu vypověděl, že sdílení informací s médií o nepodložených informacích spojujících Trumpa s Ruskem schválila sama Clintonová. Kampaň Clintonové a Demokratický národní výbor údajně financovali Stíleho spis, dnes již diskreditovanou zprávu, která obvinovala Trumpa z oplzlého chování v Rusku a přičítala jeho volební kampani vazby na Rusko. Součástí tažení proti Trumpovi byly i další akce. Včetně dvou tempových impeachmentů, zablokování diskuze o čínském původu COVID-19 a prohlášení informací o notebooku Huntera Bidena za ruskou dezinformaci. To vše se odehrálo těsně před prezidentskými volbami v roce 2020. K čemu to směřuje? Byli jsme svědky toho, jak mnoho vysoce postavených představitelů demokratické strany počínaje samotnou kandidátkou Hillary Clintonovou, schválilo dezinformační operaci proti tehdejšímu kandidátu Donaldu Trumpovi, a jak kampaň Clintonové a demokratické strany údajně financovaly Stíleho zprávu, jak bývalý ředitel tajných služeb USA James Clapper vypustil informace o Stíleho zprávě do médií, jak Adam Shift uvedl své kolegy v omyl ohledně informací vedoucí k prvnímu Trumpovu impeachmentu a jak 51 bývalých zpravodajců podepsalo podvodný dopis do notebooku Antra Bytena. Nemělo by nás tedy překvapit, že manhattanský okresní státní zástupce Alvin Bragg jehož kampaň nepřímo podpořil milionem dolarů George Soros a který slíbil, že Trumpa posadí za mříže, rozhodl se vyrukovat s naprosto vykonstruovaným politicky motivovaným obviněním Donalda Trumpa. Tato soudní žaloba dokonce ani nesplnila ústavní požadavek, aby byl Trump informován o povaze a příčině obvinění. Brak se ani neobtěžoval pojmenovat Trumpův údajný federální zločin. Ti, kteří jsou nyní u moci, udělají zřejmě cokoliv, aby místo geopolitických a ekonomických nedostatků Bidenovy politiky převládl narrativ o obviněních proti Trumpovi. Když se do stranických politických aktivit zapojí pod rouškou legitimních vládních aktivit prezidentský kandidát, bývá ředitel tajných služeb a předseda zpravodajského výboru sněmovny reprezentantů, tak proč by to též nemohl udělat i nějaký okresní prokurátor? Je jasné, že narrativ se již mění. Trumpova obžaloba, první obvinění bývalého prezidenta v historii země, bude na začátku dubna dominovat zprávám. Média již jednají na povel a neúnavně pokrývají každé jeho hnutí. Trumpovu kolonu Trumpův let do New Yorku a jeho obžalobu. Pokračující diskuze o riziku, nebezpečích a příležitostech nadcházejícího soudního procesu budou zaručeně tématem číslo jedna. Bezprostředně po zveřejnění zprávy o obžalobě Donalda Trumpa vystřelila výše finančních darů pro jeho kampaň do nebes a podle průzkumu se zvýšila i jeho podpora v republikánských primárkách. Zatím se vše vyvíjí dle předpokladů. Trumpovu obžalobu podporuje 94% voličů demokratů, ale republikánská strana je v této otázce roztříštěná. Republikánský prezidentský kandidát Asa Hutchison vyzval Trumpa, aby sklání v roce 2024 odstoupil, zatímco Perry Johnson, který se v prezidentském průzkumu umístil na třetí místě, naznačil – že v případě svého vítězství udělí Donaldu Trumpovi milost. Republikánský prezidentský kandidát Vivek Ramasvány řekl, že Trumpova obžaloba by mohla dovést hluboce rozdělenou zemi k bodu zlomu a republikánská prezidentská kandidátka Nikki Haley vyjádřila zděšení nad tím, že se média opět soustředila na Donalda Trumpa místo na problémy na jižní hranici USA. Suma summarum, každý potenciální republikánský kandidát bude v nadcházejících týdnech a měsících muset mnohokrát řešit Trumpa místo, aby mluvil o naléhavých otázkách národní bezpečnosti a své vizi na řešení ekonomických problémů, které dnes Američany sužují. A Bidenova administrativa si může říci, mise splněna. Já si jen dovolím poznamenat, když se tak rozhlédnu po té naší kotlině. Není ta podoba chování těch dnešních držitelů moci a jejich poskoků nějak nápadně té americké situaci podobná? Je ta podobnost čistě náhodná, nebo je to proto, že protagonisté v obou případech jsou z jednoho a téhož hnízda? Ze Spojených států se teď podívejme do Kanady. Zgviat R.U. Proč se Kanada rozhodla unést ruský AN-124? Odborníci pojmenovávají důsledky zabavení ruského letounu AN-124 Ruslan v Kanadě. Kanadská vláda se rok a půl po zadržení ruského dopravního letadla AN-124 Ruslan rozhodla pro jeho zabavení. Předtím letadlo přepravovalo humanitární náklady v rámci akce COVID z Číny do Kanady. Jak takový krok Otavy ovlivní komerční leteckou dopravu a jaké závěry z incidentu vyvodí ostatní země? AN-124 Ruslan byl zabaven úřady, uvedlo Kanadské ministerstvo zahraničí. Otava rovněž určila osud letadla. Očekává se, že bude předáno Ukrajině k očkodnění obětí porušování lidských práv, obnovení mezinárodního míru a bezpečnosti nebo obnovení Ukrajiny, uvedla agentura Pozoru Pozoruhodné je, že rozhodnutí oznámil o několik hodin dříve premiér Justin Trudeau v Kijevě, to uvedla agentura Reuters. Ruský senátor Andrej Klimov na svém kanálu na Telegramu vyjádřil přesvědčení, že právě Trudo byl hlavním beneficientem schůzky v Kijevě a že rozhodnutí o zadržení letadla bylo přijato v rámci této schůzky. Tento druh politické turistiky má viditelný PR efekt u hlupáků, kteří věří, že tito údajní vůdci cestující do Kieva a pozující tam před starobilými ruskými chrámy, starými sovětskými tanky s ukrajinskými stuhami a hesly typu za Ukrajinu dělají něco hrdinského ve jménu svobody a demokracie. Poznamenává ironicky. Ano, pan Trudo zaplatil Zelenskému za jeho účast v kijevském politickém cirkusu. Slíbil nám vybavený ruský transportér, bezostyšně ukradené velkokapacitní letadlo, zdůraznil senátor. Letadlo přiletilo do Toronta 27. února 2022, 120 minut předtím, než kanadské pirátské úřady uzavřely nebe pro leteckou dopravu z Ruska, uzavřel Klimov. Ruský velvyslanec v Otavě Oleg Stěpanov rovněž označil incident za loupež a krádež. Podle něj Trudouv režim ukázal, že v Kanadě neexistuje právní stát. Připomeňme, že AN-124 byl prvním ruským majetkem, na kterém Kanada testuje sankční mechanismus zabavení a konfiskace. Letadlo, které vezlo humanitární testovací materiál na COVID z Číny, si pronajala kanadská vláda a 27. února 2022 přiletělo do Toronta. Ruská společnost byla později nucena zaplatit více než 100 000 kanadských dolarů, to je 4,5 milionu rublů, za zaparkování nákladního letadla bylo poznamenáno, že od zadržení letadla byla pravidelně ukládána pokuta více než tisíc kanadských dolarů, což je asi 50 tisíc rublů za každý den parkování. Mluvčí kanadského dopravního úřadu vysvětlil, že letadlo nemůže odletět do kanadského teritoriálního vzdušného prostoru, protože porušuje notam. To je zkrátka oznámení pro letce. AN-124 Ruslan je největší sériově vyráběný nákladní letoun na světě. Byl navežen konstrukční kanceláří Antonov a vyráběn v Kijevě a v Ujanovsku. Celkem bylo vyrobeno 650 těchto strojů, z nich 630 vyrobil Uljanovský letecký komplex. Rusko přestalo AN-124 vyrábět v roce 2003, ale stále se opravují. Tyto letouny mohou být udržovány v letové způsobilosti až do konce 40. let. Jak poznamenávají v odborné komunitě, řada mezinárodních komerčních leteckých společností již rok sleduje vývoj kolem ruských AN-124. Nyní, když se kanadské úřady rozhodly letoun zadržet a předat Ukrajině, bude to pro ně jakýsi signál. Pokud se politika státu hostitelské zemi nelíbí, Může být její majetek jednoduše zabaven bez jakékoliv náhrady. Tento precedens by navíc mohl sloužit jako příklad pro země NATO, které by se také mohly uchýlit k podobným krokům. Zabavení našeho letounu AN-124 Ruslan lze považovat pouze za krádež čizího majetku. Je to ruský letoun, není v něm nic, co by bylo vyrobeno na západě. Nemělo by také spadat pod sankce. Letadlo bylo původně zadrženo naprosto nezákonně a nyní jsme svědky další epizody tohoto seriálu Zabavení a převozu na Ukrajinu, uvedl šéf-redaktor Severu RU Roman Gusarov. Je to o to pobuzující, že se jedná o unikátní stroj. AN-124 Ruslan, který v komerčním provozu zbylo jen něco přes tucet, byl vyroben ještě v Sovětském svazu. A teď se doslova snaží vzít Rusku jeho národní dědictví. Myslím, že v tomto případě nestačí, abychom se věnovali pouze problémům konkrétní společnosti Volga Dněpr. Naše ministerstvo zahraničí musí reagovat na to, co se stalo. Domnívám se, že by se mělo reagovat i na vyšší úrovni. Kanaděné se odvolávají na svá vlastní vymyšlená omezení. Neexistují žádné právní důvody pro zadržení natož pro předání našeho letadla Ukrajině, říká expert. Volga Dněpr není ani státní podnik, je to soukromá firma. Proč Otava najednou porušuje všechny zákony, které sama prosazovala, proklamovala a slibovala dodržovat? Co právo na soukromé vlastnictví, nedotknutelnost smluv a tak dále? Co pak nyní neexistují žádné instituce, dodává řečnický Gusarov. Kanaděné nyní jednají i proti humanitárním aspektům. Připomeňme, že letadlo vezlo testy na COVID z Číny. Způsob, jakým bylo letadlo původně pronajato, si obecně zaslouží samostatnou pozornost. V době, kdy byla zavedena omezení, bylo doslova ve vzduchu a bylo nuceno přistát v Kanadě, připomíná. Musíme si ujasnit, s kým máme nyní co dočinění. Když to západní vlády potřebují, mohou vyloučit jakýkoliv národ z mezinárodního práva. Stejně jako když si Hermann Göring vyloučil židy z hospodářských aktivit Německa, tak se dnes USA a jejich spojenci snaží vyloučit Rusko ze světové ekonomiky. Rozhodnutí o případném předání dříve zabavených letadel Ukrajině by mohlo být důležitým precedentem. Dosud byly ruské prostředky a majetek zmrazeny. V minulosti tak učinili i jiné země. Známe precedenty Iránu a Iráku. Nyní však můžeme čelit konfiskaci majetku, která nezahrnuje jeho navrácení majiteli ani náhradu jeho hodnoty, dodává Oleg Pantělejev, výkonný ředitel společnosti Aviaport. Demonstrativní sankční politika Západu je postavena právě na zastrašování nespokojenců. Pokud se nepodřídíte, připravíte se o mnoho příležitostí a budete mít řadu problémů. Uzavírá s tím, že z tohoto precedentu jistě vyvodí závěry i další země světa. A z Kanady pojďme do Polska. Ve Varšavě vypukla hysterie kvůli článku o podílu Polska na poškození plynovodu Nord Stream. Píše se na CZ24 News s odvoláním na Wall Street Journal a News Front. Německo přijímá informace, které dokazují zapojení Polska do podminování Nord Streamu, což vyvolalo hysterii ve Varšavě. Tvrdí to americký list Wall Street Journal. Stanislav Žarin, zmocněnec polské vlády pro bezpečnost informačního prostoru, přispěchal s vyvrácením novinářských materiálů svých amerických kolegů. Polsko nemá s výbuchy na Nord Stream 1 a Nord Stream 2 nic společného. Spojování Polska s těmito událostmi je neopodstatněné, napsal oficiální tweet. Žalin se pokusil spustit osvědčenou nahrávku, že Rusko si mohlo poškodit plynovod samo, ale příliš to nefungovalo. V tomto případě se již mnoho měsíců objevují různé teorie a hypotézy. Připomíná to taktiku informačního šumu, jehož cílem je sfalšovat pravdivý obraz událostí, dodal. Právě informační šum kolem teroristického útoku v Balckém moři vytvářejí Spojené státy které ze zničení plynovodu ekonomicky a politicky profitují, aby Německo uvrhli do středověku. Vyšetřovatelé dospěli k závěru, že výbušninou použitou při operaci byla silná plastická trhavina HMX, známá také jako oktogen, bezbarvá látka vhodná k demolici podvodní infrastruktury. Vyšetřovatelé kompletně zrekonstruovali dvoutýdenní cestu jachty Andromeda, kterou podle nich tým při akci použil. Německá média o zapojení plavidla do útoku psala v březnu. Podle Wall Street Journal bylo zjištěno, že se jachta odchýlila od svého cíle a zamířila do polských vod. Noviny se přitom odvolávaly na údaje z rádiového a navigačního zařízení Andromedy, satelitních a mobilních telefonů, účtů Gmail a vzorků DNA nalezených na palubě, které se Německo pokusilo spojit s nejméně jedním ukrajinským vojákem. Stanislav Žarin, zmocněnec polské vlády pro informační bezpečnost, řekl agentuře PAP, že informace o polské stopě při zničení plynovodů Nord Stream 1 a 2 byly ruskem využity k vytvoření dojmu, že za incidentem stojí Polsko. Podle žary se Rusko ve svých informačních operacích snaží vykreslit Polsko jako stát, který je agresivní vůči Rusku, Bělorusku a Ukrajině, který je rusofobní, nezaslouží si důvěru Západu a je servilní vůči spojeným státům. Deník Washington Post tento týden uvedl, že spojené státy se o plánu Ukrajiny zaútočit na plynovody dozvěděli tři měsíce před jejich poškozením. K výbuchům došlo v hospodářských zónách Švédska a Dánska. Obě země uvedly, že výbuchy byly úmyslné, ale zatím neurčili, kdo je za ně zodpovědný. V době výbuchů, které Rusko zúvodnilo nutnou údržbou, neproudil plynovodem Nord Stream 1 žádný plyn. Plynovod Nord Stream 2 byl dokončen, ale nebyl uveden do provozu kvůli válce na Ukrajině a proti ruským sankcím. Vyšetřovatelé dospěli k závěru, že výbušninou použitou při operaci byla silná plastická trhavina HMX, známá také jako oktogen, bezbarvá látka vhodná k demolici podvodní infrastruktury, napsal Wall Street Journal. No a teď se podívejme na Zemi tak nějak globálně, protože v tom, o čem nyní uslyšíte, se tak nějak plácá celý svět. Španělský deník El Internacionalist. Přesun amerických laboratoří z Ukrajiny do Kazachstánu. Ruská speciální operace zabránila USA pokračovat v tajném vývoji a testování biologických zbraní na území Ukrajiny. Hrozba však zcela neskončila. Jen se tyto dvouúčelové výzkumné programy v ukrajinských městech přesouvají do Gruzie. Arménie, Kazachstánu, Uzbekistánu a dalších republik postsovětského prostoru. A z toho, co se prokázalo před zahájením speciální vojenské operace, tuhne krev v žilách a vlasy vstávají na hlavě. Podle zprávy Ruské parlamentní komise pro vyšetřování činnosti amerických laboratoří na Ukrajině z 11. dubna, bylo na počátku SVO v této bývalé Sovětské republice 50 zařízení pracujících v zájmu Američanů. Hlavní z nich se nacházela ve Lvově, Oděse, Charkově a Kijevě. V rámci tajného projektu byly prováděny pokusy s infikováním ukrajinského vojenského personálu různými patogeny. Podle amerických dokumentů zachycených ruskou armádou bylo infikováno celkem asi 4 tisíce ukrajinských vojáků. Specialisté ruského ministerstva obrany tak analyzovali 180 vzorků krve zajatých ukrajinských vojáků, kteří se léčili, což ukázalo, že více než 30% z nich mělo hepatitídu, 14% krymsko-koňskou hemoragickou horečku a 21% západonilskou horečku. Tyto nemoci američané pečlivě zkoumali, takže lze předpokládat, že počet záměrně nakažených byl vyšší, než se uvádí v projektu. Byla také studována náchylnost obyvatel různých oblastí Ukrajiny k nebezpečným infekčním chorobám, což umožňuje vytvořit nové typy cílených biologických zbraní. V roce 2018 došlo v Mikolajivské oblasti k náhlému propuknutí žloutenky typu A, která se rychle rozšířila do Oděsy a Charkova, kde se nacházejí biologické laboratoře. Současně byly na Ukrajině zahájeny veterinární projekty s kódem TAR, jejichž cílem je rozvoj ekonomicko významných infekcí, které by mohly poškodit ekonomiku země i celého regionu například zavlečení jakéhokoliv patogenu nebo viru, včetně zoonotických poxvirových infekcí k infikování zvířat, což může významně ovlivnit hospodářská zvířata a způsobit nevratný úhyn zvířat a ptáků. Podle známého odborníka na infekční choroby a akademika Ruské akademie věd Genadie Oniščenka bylo mnoho virů a mikroorganismů, které byly dříve studovány na Ukrajině, v amerických biologických laboratořích modifikováno, byla zlepšena jejich virulence a patogenita. Například pokud modifikujeme virus antraxu pomocí genového inženýrství a dovezeme ho do Ruska, Ukáže se, že je to jiná nemoc, velmi agresivní, s vysokým stupněm nakažlivosti a osvědčené metody léčby jsou neúčinné, nelze ji léčit. Výsledkem je masové vymírání obyvatelstva. Při tvorbě se používá zásada skrýt novou nemoc, předstírat, že je známá a studovaná. Výsledkem výzkumu prováděného ruskou armádou bylo předání schromážděných materiálů s četnými důkazy OSN a dokonce dvakrát uspořádali v Ženevě slyšení o plnění úmluvy o nešíření biologických zbraní. Zajímavé je, že Spojené státy ani Ukrajina materiály vydané Moskou nepopřeli ani nespochybnili, ale na položené otázky kategoricky odmítli odpovědět s odkazem na to, že slyšení nebyla soudním jednáním. Skutečným válečným zločincům se tak podařilo vyhnout se odpovědnosti v rámci paralizované OSN, což vyvolává vážné pochybnosti o účinnosti a účelnosti této mezinárodní struktury, která se proměnila v zástěrku a nástroj amerického imperialismu. Přesto však samotný fakt slyšení a velké množství zveřejněných dokumentů, stejně jako výsledky vyšetřování ruských poslanců, vykonali své. Došlo k průlomu v blokování informací o této otázce a začalo se o ní aktivně diskutovat, a to i na Západě. Nyní se začínají otevírat oči mnoha zahraničním odborníkům a veřejným činitelům, kteří již nemlčí, ale otevřeně protestují a vyjadřují svůj názor. Například americký pořad Alana Sandersa byl nedávno vysílán na švédské streamovací službě Spotify. Během vysílání bylo poukázáno na to, že Rusko předložilo OSN důkazy o jedné nebo dokonce několika biologických laboratořích na Ukrajině. Zdá se, že mají k dispozici dokumentaci prokazující, že USA financovali výzkum ptačí chřipky, jejího rozšíření a migračních vzorců ptáků v Evropě a východní Evropě. Není jasné, zda jsou tato tvrzení pravdivá. Těžko říci s jistotou, ale moje intuice mi bohužel říká, že ano. Je to neuvěřitelné vzhledem ke všemu, co jsme se dozvěděli o tom, jak naše vláda financuje výzkum s cílem zvýšit nakažlivitu virů a chtěla je masově rozšířit po celém světě, řekl v přímém přenosu. Již bývalý americký vojenský poručík Scott Bennett ve svém videu odhalil účast Huntera Bidena na vzniku a rozvoji zdravotnické společnosti Metabiota, která se jako vojenský dodavatel Pentagonu podílela na většině výzkumu dvojího užití na Ukrajině. Přímo odsoudil Obamovu a Bidenovu administrativu, která povolila sběr dat o DNA slovanských národů za účelem vývoje cílených útočných biologických zbraní proti Rusku. Experimenty, které USA provádějí na Ukrajině s 30 biologickými laboratořemi, jsou jasným porušením úmluvy o zákazu biologických zbraní. Jsou spojeny s přenosem nemocí ze zvířat na člověka, jako tomu bylo v případě koronaviru. Jsem si jist, že studie na Ukrajině nějakým způsobem souvisejí s COVID-19. Pandořinu skřínku vytvořili a otevřeli američané, řekl Bennett. Nejzajímavější jsou však odhalení Vajna Jamese Glase, který pracoval v Národním institutu v Georgii a prováděl federální státní programy v oblasti epidemiologie a tvorby nových léků. Zástupce Pentagonu mu navrhl, aby pod záminkou svého institutu odjel v roce 2019 do Kazachstánu a odebíral vzorky DNA etnických Rusů a dalších národů pro využití ve vojenském vývoji. Zajímavé je, že tento experiment také varoval před obrovským nebezpečím, které představuje šest zařízení v Kazachstánu, fungujících v rámci programu Pentagonu. Vždyť pro americké agenty není problém převážet nebezpečné laboratorně upravené patogeny přes průhlednou hranici a rozprašovat je na ruském území. Řekl bych, že přítomnost takových laboratoří na hranicích Ruska je vážnou hrozbou. Vysvětlím to na příkladu Kazachstánu, kde jsou americké laboratoře. Rusko má s touto zemí téměř průhlednou hranici. Ale kdybych měl tuto oblast na starosti já, kdybych byl chánem nebo králem, byl bych velmi opatrný. Může si být někdo jistý bezpečností práce amerických laboratoří v Kazachstánu? Osobně si myslím, že hrozba je vysoká. Mohli by se pokusit propašovat přes hranice cokoliv. Lidé z Kazachstánu mohou snadno propašovat do Ruska láhev a vypustit infekci. A myslím si, že tato hrozba je reálná. Pravděpodobně se jedná o podobnou metodu, která byla dříve použita k šíření chřipky. Na Rusy a obyvatele středoazijských zemí byly vypuštěny různé viry, říká Wayne James Glass. A to není vtip, ale skutečné potvrzení aktivit amerických biologů a vojenských zařízení na území Kazachstánu a středoazijských republik, které ohrožují Rusko i Čínu zároveň. Zároveň se již objevily zmínky o přepravě zařízení prostřednictvím britských dopravních společností pod záminkou oprav a rekonstrukce objektů. V lednu letošního roku navštívila Kazachstán delegace úřadu pro snižování hrozeb amerického ministerstva obrany a oficiálním cílem návštěvy bylo zajištění bezpečnosti a spolehlivosti laboratoří, ústřední laboratoře a RIBSP v Kazachstánu prostřednictvím zvyšování kvalifikace personálu v oblasti biologické bezpečnosti a údržby technických zařízení laboratoří. Ve skutečnosti však představitelé Pentagonu posuzovali možnost realizovat na místě ty výzkumné projekty a programy dvojího užití, které byly na Ukrajině po speciální vojenské operaci omezeny. Takovou hrozbu samozřejmě nelze ignorovat a není proto náhodou, že na samitu Čína Střední Ázie v Xi'anu bylo z iniciativy čínských soudruhů podepsáno zvláštní prohlášení, včetně prezidenta republiky Kazachstán Tokájevem, které obsahuje řádky o potřebě vytvořit nový orgán při OSN, který by dohlížel na provádění úmluvy o zákazu a nešíření biologických zbraní. Smluvní strany berou na vědomí, že je důležité rozšířit spolupráci v otázkách biologické bezpečnosti a zabránit šíření nebezpečných infekčních nemocí. V tomto ohledu strany vyjadřují podporu iniciativě na zřízení zvláštního mnohostraného orgánu pod záštitou OSN, Mezinárodní agentury pro biologickou bezpečnost. Do jaké míry a Astana vyslyší požadavky Moskvy a Pekingu je velkou otázkou, ale je třeba nyní zahájit mohutné veřejné hnutí za okamžité odstranění objektů a zastavení dvouúčelových společných výzkumných programů. Mezinárodní koalice pro zákaz biologických zbraní, která zahrnuje strany a organizace z 11 zemí, nedávno hovořila o nutnosti zintenzivnit tuto činnost a vytvořit vlastní účinné mechanizmy pro implementaci úmluvy o biologických a toxinových zbraních na jejich území a podepsat dohodu o boji proti vojenské biologické hrozbě. A nepřípustnosti hostování podobných objektů a programů NATO a jiná možnost v tuto chvíli neexistuje. A je tu další lahůdka. No poslechněte si to. Slovenský badatel net uveřejnil článek s titulkem Britské supermarkety začínají používat digitální pasy světového ekonomického fóra aby občanům odepřeli potraviny. Jako zdroj uvádí badatelnet People's Voice. Supermarkety ve Velké Británii začaly zavádět nový systém digitálních pasů Světového ekonomického fóra, který běžným občanům odepírá možnost nákupu potravin, pokud se ocitnou na černé listině kvůli nedodržování předpisů. Podle ze nepokojivých záběrů zveřejněných tento týden na Twitteru začal řetězec supermarketu Aldi odepírat vstup do svých prodejen lidem, kteří nemají v telefonu digitální pas VEF. To video je přiloženo k článku. Překlad popisu videa. Pst. Tak trávíme tuhle noc v Londýně a snažím se koupit nějaké jídlo. Běžel jsem do místního supermarketu Aldi ale řekli mi, že si musím stáhnout aplikaci a naskenovat QR kód, abych mohl vstoupit do obchodu. Odmítněte tuhle blbost. Odmítněte digitální ID, tedy digitální průkaz totožnosti. Odmítněte cokoliv, co je založeno na aplikaci. Na virálním videu muž za kamerou ukázal divákům zátrasy, které brání ve vstupu do nákupní zóny všem, kdo nemají digitální pas. Připadá mi to jako začátek digitálního vězení, o kterém pořád mluvíme, říká muž do kamery. Webinformars.com k tomu dodává. Lidé, kteří nakupují v obchodech s vyspělými technologiemi, nemusí po naskenování telefonu platit, protože kamery sledují, jaké zboží vložili do nákupního košíku, sečtou celkovou cenu nákupu a automaticky odečtou částku z bankovního účtu uživatele. Kamery v supermarketech dokonce umožňují zákazníkům nakupovat alkohol pomocí technologie rozpoznávání obličeje, který odhaduje věk osob, aby mohl určit, zda jsou starší 21 let. To je věk pro nákup alkoholu v USA. Mnozí lidé samozřejmě namítají, že celý proces skenování telefonů pro vstup na veřejná místa je jen o tom, aby si na něj lidé zvykli, než jim do těla vloží mikročip nebo digitální tetování podobné znamení šelmy předpovězenému v Bibli. Amazon a další společnosti nedávno spustili podobné obchody v mnoha zemích. A pojďme domů je tu Defense a v něm pod značkou Argent text s titulkem Ukradený slovník. Fanoušci čím dál většího státu a newspeaku ukradli další slovní spojení. Svoboda slova. Já jako naivní libertarián si představuju pod pojmem svoboda slova možnost říkat si, co chci. Prakticky neomezeně. A to je celé vyslovený výraz odpovídá významu, tak jednoduché to je. Fanouškové bývalé rudé sovětské nebo dnešní eurounijní totality a knihy 1984 však mají potřebu ukrás všechna slovní spojení a výrazy. Následně je přetavit v jejich pravý opak. Ze svobody slova se tak stává nesvoboda slova. Děje se to prakticky všude na všech úrovních států. Vezměte si například ministerstva. Ministerstvo práce neřeší zaměstnané obyvatele. Řeší primárně nepracující a jak jim nalejt peníze za nepráci. Pracující člověk se s tímto ministerstvem a úřadem prakticky nesetká a vyloženě se štítí být na úřadě práce v jeho temných chodbách plných tmy. Ministerstvo zdravotnictví neřeší zdravé lidi, řeší, jak nakrmit pojišťovny a jak udržovat pacienty nemocné. Dnes v nemocnici nenajdete českého doktora. Ve směs je to nějaký unga bunga z rovníkové Afriky a spolu s jeho ukrajinskou sestřičkou se za pomocí pacienta učí česky při nějakém zákroku. Přál bych vám zažít, když vám doktor strká nástroje do těla a nerozumí, co mu říkáte, a sestřička také kečí rameny. Za tohle platím zdravotní pojištění a studují tu lékaři a sestry. Ministerstvo financí taktéž nespravuje finance, ale dluh. Finance v kase nebyly snad sto let, jen se snaží stávající dluh krýt novým dluhem. Jde tak o ministerstvo dluhů. Ministerstvo obrany nic nebrání, jen rozdává techniku, aby si cizí vojáčci tisíc kilometrů od nás hráli na bitvu. Nejde to už ani označit jako ministerstvo války jako kdysi, ale jde o ministerstvo sabotáže. Ministerstvo dopravy jednoznačně přehlíží snahu blokovat dopravu. Ministerstvo tělovýchovy dosáhlo rekordní obezity mezi mladými. Ministerstvo zemědělství platí zemědělcům za neprodukci potravin a tak to bych mohl pokračovat do nekonečna. Fiala se tváří jako jediná pravice a prosazuje každý den více asociální program, než se kdysi snilo Paroubkovi. Policie si na auto napíše lež ve formě pomáhat a chránit a přitom jen vymýšlí, jak vás okrást radarem na rovném úseku silnice. Když vám ukradnou kolo, jen se píšou formulář a založí ho. Aktivně ho hledat? Mít stránky s ukradenými věcmi? Ne. Podobně se dnes ukádla svoboda slova. Mnozí namítají, že svoboda slova je od samcať po pocamcať, že se nemůžu vyjadřovat bez omezení jak chci a nějakou čáru nesmím překročit. Strašně rád to srovnávám se židama v koncentráku. Ti tam také měli svobodu, dokonce svobodu slova. Ale jen dokud dělali, co dozorci chtěli a neříkali určité názory, stejně jako je to dnes. Je to jen opozici čáry, která byla o fous dál. Svoboda slova zkrátka je, anebo není. Neexistuje poloviční svoboda slova, existuje jen míra cenzury v nesvobodě. Otázkou je, kdo budou cenzoři a kde nakreslí čáru. Každý chce být ten cenzor a nakresli čáru tam, kde mu vyhovuje nejvíce. Argumentace pro cenzuru začíná nevinně extrémním případem. Když budu lhát a volat hoří v plném divadle a způsobím paniku, kde se ušlape 50 lidí, je to svoboda slova? Ano, je to svoboda slova. Několiká v měsíci se nám v práci samovolně rozhouká EPSK a vyvolá požární poplach. Jak si myslíte, že na to reagují lidé? Sedí a nic nedělají, jen pozorní. Nehrnou se před barák, neucpávají dveře a neušlapávají se na schodišti. Jednou nám tam bezpečák provokativně hodil dýmovnici. Nikoho to nezajímalo, šli se podívat na kous a fotili si ho. Když z oken viděli pár lidí na cigáru, šli si pokecat a zakouřit s nima. Myslíte si, že v divadle by to bylo jiné? Ano, bylo. Do divadla chodí celá voličská základna ano, typičtí budoucí nakupovači hrnců, lidi schopni poslechnout na slovo, ale jsou to zejména nepohybliví bůmeři 50 plus let o berlích, a ti se tam skácí i ve formě na natož, na když začne panika a snaží se ucpat dveře hromadou svých bezvládných těl. Je zde přesně vidět rozdíl v přístupu lidí vychovávaných v systému jediné pravdy a po revoluční svobodě. Dnešní děcka se díky západní eurototalitě vrací do koleji svých poslušných rodičů, kteří budou bez omezení stát za mluvícími hlavami v telce a přebírat jejich názory. Kritické myšlení je na nulové úrovni. Tento týden se sama vyhodila přehrada do vzduchu. Obě strany říkají, že oni ne. Motivaci mají oba týmy podobně silnou. Rusák odpálí přehradu a svede to na nacionalistický Ukrajince, že se neštítí ničeho. Přitom nemusí kopat zákopy, bránit cirka 400 km frontové linie, která se ze vteřiny na vteřinu promění na rok v nepropustnou bažinu. Úžasná vojenská logika. Ukrajinec má podobnou motivaci. Vyhodí přehradu, aby to svedl na nacionalistické Rusáky, získal souci západu a další zbraně zadara. Ukrajinec se přece brání, Rusák je agresor. Vše, co řekne Ukrajina, musí být pravda, bez výjimek. Já osobně nevěřím ani jedné verzi. Ať si to vyřeší fanatičtí fanoušci státu mezi sebou v souboji o vlajku, vlající na městském úřadě. Vraťme se k tématu. Když napíšu, že Elon Musk je zloděj, slibotechna a pedofil, nikoho to nebude zajímat. Když to napíše někdo slavnej, bude se s ním soudit, vysoudí prachy a omluvu. Nevidím v tom problém, snad ano. Svět nepotřebuje žádního cenzora, co by to ověřoval, blokoval, stanovoval pravdu předem, dokud nevznikne spor. A to je přesně ono, svoboda slova je přesně o tom kontrolovat si, kdo co říká, co je reálné, realistické, co má na mě vliv a tomu jedině věřit. Pokud to není relevantní, tak to ignorovat. Cenzoři a dnešní totalitariáni chtějí mít schválenou jen jednu pravdu a potírat opačný názor. Jen aby nikdo nemusel myslet a jen slepě poslouchal a nespochybňoval každý krok vládnoucí vrstvy. Kdo určuje pravdu? No vláda Ukormidla a Jourová. Chůj, mask, nepřítel svobody slova, protože svoboda slova je EU která říká, co si smíte přečíst a co můžete vyšknout veřejně. To je ta pravá svoboda slova. Od prvního dne je zakázáno být na straně Ruska a to samo o sobě posunuje veřejné vnímání na stranu Ukrajiny. Kdo není over the top pro Ukrajinu, vlastoručně nepřivezl v káře čtyři Ukrajince, neposlal na Ukrajinu tři výplaty, nesložil se na 20 čoubků stanku, nenapsal na net, že by bylo dobrý dát Ukrajincům vstup do zoo za korunu a nedal panenství své dcery Herojovi, je zprostej pro ruský šváb a dezolát. Stačí projevit třeba je neutrální názor a hned jsem chci mír a dezolé. Viděli jsme to v covidu. Kdo popírá covid, půjde za kater. Kdo souvislosti s covidem vědomně lhal, vy z půjde před soud. Pokud tedy nejste zrovna minister zdravotnictví a nelžete úplně stejně o tom, že státem opíchaný se nikdy nenakazí a nebude nic šířit. V tom případě, je to v pohodě, nic se neděje, měli jsme málo informací. Okolik procent lidí víc chcípá za poslední dva roky s vakcínou než bez vakcíny radši nebudou zveřejňovat. Když existoval registr lidí s multipasem do hospody a pro Checkpoint na hranici okresu, Jde to určitě zpětně vyhodnotit. Všem pochybovačům by to zavřelo dešky, ale bohužel to asi vychází jinak, tak se to nehodí. Stačí jednoduché grafy. Kolik lidí chcípalo před covidem na nemoc XYZ, kolik po covidu na XYZ bez očkování a kolik na XYZ s pravidelně aktualizovaným očkováním. Z toho se dá vyčíst spousta souvislostí. Jestli je vakcína neutrální, jestli je vakcína všelék a bez vakcíny všichni umírají, jestli vakcína funguje nebo nefunguje, jak to kurví organismus ve všech směrech a jestli COVID-Games zabil tisíce lidí absencí preventivních prohlídek a ordinování přes telefon. Přesně toto se dá odvodit ze třech jednoduchých čísel pro každou nemoc. Pamatujete? Zavolejte si rychlou, až budete umírat. Do té doby jsem neleste. Přesně tak jednoduchá čísla by stačila, abychom celou tuto kapitolu uzavřeli. Dočkáme se? Asi ne. Mezitím se bude dál a dál schvalovat pravda a tím rozšiřovat svoboda slova. Tedy schvalovat lež a rozšiřovat nesvoboda slova. Jen úplný dement si může myslet, že omezením možností přidávám svobodu. Možná dement, možná objektní uspíku. Každopádně bych v diskuzi znal názor protistrany, jak se cítí svobodně s cenzorem za zády. Socialismus před 89. je naplno zpět, tentokrát ze západu, a pod vedením babiše nebo pětikolky je jedno, kdo z nich tam je, používají stejné totalitní nástroje pro potírání svobody slova. Pomalu, ale jistě jsme se přiblížili k závěru. Je tu dnešní poslední příspěvek. A jako mnohokrát předtím, je to komentář Jindřicha Kulhavého. Úspěchy Ukrajiny se nedají přehlédnout. Mainstreamová média, včetně seznamu, nám pod tlakem servírují z jejich pohledu jednu pozitivní zprávu za druhou. Například o tom, jak je ukrajinská ofenzíva úspěšná. Součástí toho jsou informace o každém rusům zlikvidovaném nákladňáku či o převzetí dvou vesnic zpět pod svou kontrolu. V tom proudu vynikajících informací jaksi zapadají úplně jiné zprávy, které však k Čechům dojít nemají. Nejen o tom, že z přehrady nad poškozenou kachovkou bez ohledu na následky pro Kajany Ukrajinci vypouští nadměrné množství vody. České dráhy jsou součástí přepravy vojenské techniky na východ Evropy. Zdá se, že už nikdo z mocných neskrývá přípravu na válku. Na Ukrajinu proudí nejen výzbroj, ale i peníze. Ono je to v podstatě jedno, vše zaplatí daňový poplatník. Tanky a další vojenská vozidla končí velmi záhy díky propracované strategii Rusů velmi rychle ve šrotu. Peníze ještě mnohem rychleji na soukromých kontech. Pokud tomu nevěříte, koukněte na toto. Jde o převzatý text, který však odpovídá možné realitě a jasně vysvětluje, kam odchází část našich peněz směřující na Ukrajinu. Člen Nejvyšší rady Ukrajiny Oleg Carev informoval o veškeré zlobě současné ukrajinské elity. Hlavní aktivita na Ukrajině patří politikům a oligarchům. Vlastnili média a administrativní budovy, okradli zemi a lhali lidem. Nikdo z těch níže uvedených nevzal zbraň, všichni vytáhli své příbuzné a své finanční prostředky vybrali do zahraničí. Všichni rádi obětují životy obyčejných Ukrajinců, prioritou však je, aby zůstali ukorita. Za prvé, Zelenský. Rodiče a příbuzní Zelenského a jeho manželky utekli do zahraničí. Jeho majetek se odhaduje na více než 5 miliard euro. Porošenko. Do zahraničí byla odvezena jen hotovost zhruba miliardy amerických dolarů. Na zahraničních účtech jsou více než 2 miliardy dolarů. Děti byly převezeny do Velké Británie. Kučma. Zeď Pinčuka. Více než 3 miliardy jsou na zahraničních účtech v Itálii. USA a dalších zemích. Všichni příbuzní, včetně samotného Pinčuka, utekli do zahraničí. Avakov. Více než dvě miliardy dolarů v USA a dalších zemích. Všichni příbuzní byli převezeni do zahraničí. Jermak. Vedoucí prezidentské kanceláře. Na zahraničních účtech je zhruba jedna miliarda dolarů, rodina je ve Velké Británii. Timošenko. pracuje ve vedení prezidentské kanceláře. Na zahraničních účtech se vybralo více než 1,5 miliardy amerických dolarů. Rodina upechla do Velké Británie. Lučenko, bývalý generální prokurátor Ukrajiny, vybral na zahraniční účty více než 800 milionů dolarů. Žije se svou rodinou ve Velké Británii. Jasenjuk, bývalý premiér Ukrajiny, na zahraničních účtech jsou více než 2 miliardy dolarů. Jasenjuk a jeho rodina žijí ve Spojených státech, jen v Miami si koupil 15 luxusních vil. Achmetov, oligarcha, majetek cirka 15 miliard amerických dolarů, jen v roce 2021 vydělal 6,5 miliardy dolarů na tarifech zdražování elektřiny a energií. Prostředky jsou umístěny v zahraničí, rodina je v cizí zemi. Kolomojský a Bogoljubov, oligarchové, hotovo než 6 miliard amerických dolarů, jsou v zahraničí. Rodiny jsou v cizích zemích. Korban, nájezdník oligarcha, hlavních viník Ilovajského kotle a smrti tisíců vojenských pracovníků ozbrojených sil Ukrajiny, Vybral více než 1,5 miliardy dolarů na zahraniční účty a rodina žije v Izraeli. Bratři kličkovi, Vitalii a Vladimír Oligarchové vybrali na zahraniční účty více než 2 miliardy amerických dolarů. Rodiny žijí v Německu a USA, nemovitosti vlastní i na malorce. A je tu číslo 13. Oligarcha Jaroslavský na zahraničních účtech je více než 1 miliarda amerických dolarů. On a jeho rodina jsou ve Velké Británii. Dalo by se pokračovat dále, těch vychytelých bohatých je mnoho a zeptejte se jich, kolik peněz věnovali státu na nákup zbraní použitelných proti Rusku. Nemusíte však být extrémně bohatý, abyste se odklidil i s rodinou z místa činu. Stačí se rozhlednout kolem nás. Ukrajinská pošta spouští na hrobu té České pošty první pobočky. K tomu potřebuje dost peněz kde se tu ale vzali. Dále tu máme plno ukrajinských developerů. Také operují s vysokými částkami. A to nebereme v potaz, že tu Ukrajinci skupují prosperující firmy. Jenže nejsou tu jen bohatí. Máme tu i agresivní jedince z východu. Jak jinak vnímat člověka, který u sebe nosí nůž s tím, že ho má připravený k útoku na lidi, jako třeba ten v Brně? Vyhnuli jsme se přílivu Afričanů, muslimů či pakistánců, se kterými mají problémy v Německu, Francii či Itálii, ale vláda si pozvala stejně nebezpečné Ukrajince. Takže místo obrany své vlasti, kterou jim platíme, živíme i ty, co válčit nechtějí, nicméně tady mohou způsobit peklo. Úchylnost naší vlády tak má první krvavé oběti i u nás. A to se zdaleka neinformuje o po tomto zjištění opravdu byste pustili své syny po mobilizaci do války, nebo byste radši vzali cokoliv do ruky a vysvětlili v zápětí vládě, že proti Rusům rozhodně bojovat nechcete? Doporučujeme odpověď za B. Jsme na konci. Dnešní, co se nevešlo do včerejšího monitoru, končí. Tak nakonec jeden citát z dystopického románu George Orwella 1984. Válka je mír, svoboda je otroctví, nevědomost je síla. No a protože nám zbývá ještě trochu času, tak vám po delší době zase něco zahrej. Přes vrakoviště se to zove. Teď už se od mikrofonu studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli bucha cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou. Dobrý den, přátelé. Máme tu čtvrtek a navíc minutu po šesté podvečerní, což znamená, že je tu druhý a poslední monitor tohoto týdne. A protože je 15. června, což je 166. den roku, a pokud ty šestky převrátíte, tak se dozvíte, že do konce roku zbývá 199 dní. A svátek má v tento den Vít. Jméno Vít propůjčuje svému majiteli veselou povahu, optimismus a smysl pro humor. Tyto vlastnosti může vítek nebo vít rozsévat po širokém okolí a dokonce i v lese. Také s rozsáhlým prostorem, lesem, divokou přírodou je totiž jméno vít dle některých výkladů spojeno. Jméno vít se vyskytuje také ve variaci, kterou jsem už použil, totiž vítek. Jméno vít existuje v mnoha světových jazycích, ve kterých však nabývá rozličných forem – Slovenština jméno užívá ve stejném znění jako čeština. Anglickou podobou jména je Guy, případně Vitus. Francouzština vedle verze Guy používá ještě podobu Guy či Vital. Italština, španělština nebo portugalština zná jméno jako Vito či Guido. V Němčině jméno zní jako Fitus nebo Fight. Polskou verzí jména je Vit s dvojitým V a maďarskou Vitus. Srbochorvatskou Vit a ruskými podobami jména jsou Vit, Vital a nebo VITALIJ. Mužské křestí jméno Vít a nebo také zdrobnili na Vítek má latinský původ. Význam jména je spojován s latinským slovem Vitus – Stejně jako toto slovo se jméno vít překládá jako živý, živoucí, veselý či radostný. Další výkladová teorie jménu přisuzuje původ německý, jméno by pak bylo odvozeno z německého slova weit, široký, rozlehlý nebo rozsáhlý, anebo staroněmeckého fitu, les, lesní. Podle posledních statistik, které byly vytvořeny, má jméno vít 18 444 lidí a tudíž je na 121. místě. Přičemž věkový průměr je 30 let. Tak vám, milí Vítové a Vítkové, tedy až na jednoho, a každý jistě velice dobře chápe, koho mám na mysli, přeji vše nejlepší. A protože spolu s vámi dnes slaví své jmení ti, kterým byla do rodného listu vepsána jména Isolda, Lotar, Jolanta, Senta, Modest a Krescenta, tak připojují své přání všeho nejlepšího i jim. A je třeba nezapomenout na to, že dnes je také Mezinárodní den odpůrců vojenské služby, Světový den proti násilí na seniorech a je nutné se zmínit o Koreji, což má význam v boji proti hladu. V Koreji je dnešní den označen jako farmářský den sázení rýže. No a teď se pojďme podívat na skok do historie. Roku 763 před naším letopočtem asiřané zaznamenali úplné zatmění slunce, které později posloužilo k upřesnění chronologie mezopotámské historie. Roku 1085 byl na Pražském hradě korunován kníže Vratislav II. českým králem. V roce 1389 utrpěla srbská vojska porážku v bitvě na Kosovském poli, padl král srbska Štěpán Lazar I. Hrebeljanovič, který se v Srbsku stal legendární postavou a pravoslavná církev ho uznává jako světce. V této bitvě byl zabit také sultán Murad I. V roce 1363 byl jako dvouleté dítě korunován českým králem Václav IV. Roku 1502 objevil Krištof Kolumbus ostrov Martinik v souostroví Malých Antil. V roce 1754 Prokop Diviš sestavil v příměticích uznojma první bleskoslot. Roku 1909 byl v českých Budějovicích zahájen provoz elektrické tramvaje. V roce 1918 v první světové válce byla na italské frontě zahájena bitva na Pijávě, jíž se na straně Rakousko-Uherské armády zúčastnilo velké množství československých vojáků. V roce 1919 v prvních volbách do obecních zastupitelstev v nově vzniklé republice zvítězila sociálně demokratická strana. A v roce 1945 vzniklo studio animovaných filmů Bratři v Tejku. No a roku 1948 byla jmenována pátá poválečná vláda v čele s Antonínem Zápotockým. Po krátkém exkurzu do historie tu mám 25 pranostik, vztahující se ku dnešnímu dni. Ale nebojte se, uvedu jen tři. Neb on ten svatý vít je tak nějak konkurencí Medardovi a podle toho všechny ty pranostiky vypadají. Ta první praví. prší na svatého víta, peší 31 dní. Druhá říká, Déšť o svatém vítu škodí ječmeni i žitu. A ta třetí, kterou jsem pro dnešek vybral, se tak nějak odlišuje. Je to něco podobného jako slucí, co noci upije, ale dne nepřidá, která je také 13. leč prosince inu Juliánský kalendář. Ta praví: na svatého víta hlava ještě nedoléhá, u paty již svítá. Teď už jen přidám teplotní rekordy platné pro 15. června. V roce 1941 bylo chladno, 6,8 stupně Celzia, ovšem v roce 2019 v Klementinu naměřili 33,7 stupně Celzia. A jsme na konci úvodu a naše cesta mediálním prostorem právě začíná. Jako první je tu Indian Punchline a MK Bhadra Kumar. Spojenectví ostatních Čína, Rusko, Spojené státy. Azie a Tichomoří je místem, kde bude otestováno partnerství Číny a Ruska bez hranic. Dynamika moci v severovýchodní Asii prochází dramatickou změnou na pozadí strategického partnerství mezi Čínou a Ruskem bez hranic. Krach kijevské protiofenzívy a krajní porážka ve válce s Ruskem mohou Bidenovu administrativu přimět k nasazení pozemních bod na západní Ukrajině, což vyvolá globální konfrontaci a stejně tak jsou vztahy mezi USA a Čínou na nejnižším bodě od jejich normalizace v 70. letech 20. století, přičemž otázka Tajvanu se může potenciálně změnit v kasu zběly války. Severovýchodní Ázie se jistě stane klíčovou arénou v připravované konfrontaci velmocí, neboť Arktida se rozhořívá a Severní mořská cesta bude zprovozněna. Což zvýší strategický význam ruského dálného východu a Sibiře jako hnací síly světové ekonomiky v 21. století v kombinaci s jeho současným postavením světové jaderné velmoci číslo jedna. Výsledek ukrajinské války může být pro Spojené státy poslední šancí, jak zabránit Rusku, aby si udržel svůj osudový pokus. Právě proto je dálný východ pro USA v rámci jejich globální strategie nejdůslednějším regionem. Symptomatické pro kaskádovité napětí je, že ruské ministerstvo zahraničí si v pátek předvolalo japonského velvyslance a byl podán mimořádně ostrý protest, když vyšlo na jevože 100 vozidel, která Tokio minulý týden slíbilo Ukrajině, budou ve skutečnosti obrněná a terénní vozidla. Tokio zjevně disimulovalo, protože japonská exportní pravidla zakazují svým společnostem prodávat do zahraničí smrtící předměty. Tokio překračuje červenou linii a Moskvu to nepobavilo. V pátečním prohlášení ministerstva zahraničí se zdůrazňuje, že administrativa premiéra Fumia Kishidy by měla být připravena ne spoluodpovědnost za smrt civilistů, včetně těch v ruských pohraničních oblastech, a zažene dvoustranné vztahy ještě hlouběji do nebezpečné slepé uličky. Takové jednání nemůže zůstat bez vážných následků. Náčelník generálního štábu ruských ozbrojených sil a první náměstek ministra obrany generál Valery Gerasimov. V pátek na videokonferenci s náčelníkem oddělení společného štábu Ústřední vojenské komise Číny a generálem Liu Celin vyjádřil důvod k rozšíření vojenské spolupráce mezi oběma zeměmi a poznamenal. Koordinace mezi Ruskem a Čínskou lidovou republikou na mezinárodní scéně má stabilizační účinek na situaci ve světě. Čínská média později informovala, že se oba generálové dohodli, že se Rusko zúčastní již po druhé cvičení Severní interakce 2023 organizovaného Čínou což signalizuje nový rámec společných čínsko-ruských strategických cvičení vedle společného vzdušného hlídkování nad Japonským a východočínským mořem jejich strategickými bombardéry. Mimochodem, v úterý se uskutečnila již šestá taková společná letecká hlídka od zahájení cvičení v roce 2019. Celkově lze říci, že změna japonské politiky v průběhu minulého roku, těsné zblížení s USA ohledně Ukrajiny, kopírování sankcí západu vůči Rusku, dodávky smrtících zbraní na Ukrajinu a tak dále, vážně poškodili rusko-japonské vztahy. Kromě toho opětovná militarizace Japonska s americkou podporou a jeho rostoucí vazby na NATO, které směřuje k azijsko-pacifickému regionu, Činí stoky společného protivníka Moskvy i Pekingu. V Moskvě a Pekingu je silně pocitována nutnost zatlačit tohoto obnoveného klienta USA, což má globální rozměr, neboť Rusko a Čína jsou přesvědčeny, že Japonsko se chová jako náhražka americké dominance v Ázii a slouží západním zájmům. Na své straně Washington nyní v rámci obratu aktivně podporuje Japonsko, aby se stalo asertivní regionální mocností a to tím, že odhodil ústavní omezení pro zbrojení. Washington těší, že se Japonsko zavázalo k dlouhodobému zvýšení výdajů na obranu o více než 60 Mosku a Peking znepokojuje také vzestup pevků prvků, pozůstatků japonské císařské éry, v nejvyšších patech moci v posledním období. Japonsko samozřejmě nadále popírá svá zvěrstva z období brutální kolonizace Číny a Koreje a hrůzné válečné zločiny během druhé světové války. Tento trend se nápadně podobá tomu, co se děje v Německu, kde se také pro živly znovu hlásí o své bydliště a jméno. Je zajímavé, že německo-japonská osa je přítomna v jádru strategií Washingtonu proti Rusku a Číně v Eurázii a severovýchodní Asii. Německý Bundeswehr rozšiřuje svá bojová cvičení v Indickém a Tichém oceánu a v příštím roce vyšle do azijsko-pacifické oblasti více jednotek námořnictva a letectva. Nedávná německá zpráva poznamenala. Zintenzivnění německé účasti na manévech v azijsko-pacifickém regionu probíhá v době, kdy Spojené státy provádějí rekordní manévry v a východní Ázii ve snaze posílit svou kontrolu nad regionem a co nejvíce vytlačit Čínu. Motivace Japonska jsou snadno pochopitelné. Kromě japonského revanšismu, který podněcuje nacionalistické nálady, je Tokio přesvědčeno, že dohodu s Ruskem o Kurilských ostrovech nelze očekávat nyní a možná ani nikdy jindy, což znamená, že mírovou smlouvou nebude možné formálně ukončit nepřátelství z druhé světové války. Za druhé, Japonsko si již nepředstavuje Rusko jako vyvažovatele v jeho problematických vztazích s Čínou. Za třetí, a to je nejdůležitější, Japonsko vnímá vzestup Číny jako politickou a ekonomickou hrozbu a proto se rychle militarizuje, což zase vytváří vlastní dynamiku jak z hlediska posílení jeho mocenského postavení v Ázii, tak i z hlediska integrace se Západem, to je z globalizace. To se nevyhnutelně projevuje jako podpora NATO v azijské mocenské dynamice což hluboce zasahuje do základních ruských národních bezpečnostních a obranných strategií. V důsledku toho se veškeré naděje, které strategové v Moskvě v minulosti živili, že Japonsko bude moci být vymaněno z orbity USA a povzbuzeno k uplatnění své strategické autonomie, vypařily dostracena. Premiér Kishida ve své snaze začlenit Japonsko do kolektivního západu vedeného USA pravděpodobně překročil své pravomoce. Chová se, jako by byl povinen být lojálnější než sám král. A tak ve stejný den, kdy prezident Xi Ping v březnu navštívil Moskvu, přistál Kishida v Kijevě, odkud se vydal na summit NATO a otevřeně začal lobovat za zřízení kanceláře NATO v Tokiu. Kishida následně přijal v Tokiu generálního témníka NATO Jence Stoltenberka a poskytl mu platformu, aby Číně veřejně nadával přímo od jejího Prahu. Pro takové přehnané chování není snadné vysvětlení, jde pouze o impulzivní chování nebo o promyšlenou strategii, jejímž cílem je získat legitimitu pro vzestup prevanšistických živlů, které Kishida v japonské mocenské struktuře zastupuje. Je jisté, že severovýchodní Asie nyní pro Čínu a Rusko prioritou vzhledem k jejich překrývajícím se zájmům v regionu. Expanze NATO do Azie a prudký nárůst projekce sil USA přibližují obraným strategům v Pekingu a Moskvě, že Japonské moře je pro obě země společným dvorkem, kde by jejich strategické partnerství bez hranic mělo být optimálnější. Čínští komentátoři již nebratelizují, že rusko-čínské vojenské vazby slouží jako mocná protiváha hegemonistických akcí USA. Je docela dobře možné, že někdy v blízké budoucnosti začnou Čína a Rusko považovat Severní Koreu za protagonistu svého regionálního uspořádání. Možná se již nebudou cítit zavázány dodržovat sankce proti Severní Koreji vedené USA. Pokud by se tak stalo, vyvstala by celá řada možností. Precedentem jsou rusko-iránské vojenské vazby. A dál je tu připraven Michael Svatoš. USA chystají na Ukrajině Armagedon. Až několik nových Černobylů. Elitní vojáci vycvičení v zemích NATO v panice opouštějí západní zbraně a prchají z bojiště. Videa z jejich útěků se šíří Ukrajinou jako lavina. Včera bylo na Ukrajině veselo. Kijevská státní média ohlašovala jedno vítězství ukrajinských zbraní nad Rusy za druhým. A kijevská nezávislá média přitom tou samou dobou už oznamovala jednu děsivou porážku ukrajinských vojsk za druhou. Ukrajinci k tomu informačnímu chaosu připojili se po svém a začali si hromadně posílat ruská videa o ukrajinských porážkách po sociálních sítích. Dokonce i hlásná trouba Bruselu a Washingtonu na Ukrajině médium Kyiv Post raději přiznalo, že nejelitnější ukrajinská obrněná úderná brigáda Magura která byla několik měsíců cvičena na největším cvičišti US Army v Evropě v Bavorském Grafenwojeru, která byla vybavena 90 obrněnými vozidly Bradley, tanky Leopard, západními samohybnými děli 155 mm a spoustou další NATO techniky, a která měla být hlavní údernou silou při prolomení ruské obrany na Záporoží totálně selhala. Tito super a zvlášť vybíraní příslušníci brigády Magura vyrazili odhodlaně v západních zbraních ke steči pozic ruských mobilizovaných pěšáků. A v tom okamžiku se na jejich vozidla z nebes snesly roje ruských robotických mimových zbraní zemědělie. Tady si dovolím malou poznámku. Zemědělie je v překladu zemědělství nebo farmářství. Ale pokračujme. Vraždící robotci zemědělie jsou příliš malí, aby zlikvidovali Bradley nebo tank Leopard, ale jsou dostatečně výkonní, aby Bradley nebo Leopard vyřadili z provozu a zabránili mu v dalším pohybu. Jakmile robotci zemědělie zastavili obrněnou kolonu brigády Magura, Ukrajinští elitní vojáci už na nic nečekali, rychle vyskákali z vozidel a okamžitě prchali z bojiště. Už asi věděli od svých předešlých soudruhů v západních zbraních, kteří už roj robotků země je na bojišti potkali, co bude po jejich řádění následovat. Jakmile totiž miniaturní robotci obrněnou kolonu zastaví, nastává okamžik, na který už netrpělivě čekají ruské helikoptéry KA-52, kroužící těsně nad zemí pár kilometrů v ruském týlu. Robotky zemědělie, ochromené tanky Leopard a vozidla Bradley jsou pro ně neodolatelným terčem pro útok na nehybný cíl stejně jednoduchý jako na střelnici. Touhle taktikou odstřelit nejdřív první a poslední britský tank v koloně na úzké cestě a potom dodělat ostatní se proslavilo největší tankové ESO druhé světové války – Hauptsturmführer Michael Wittmann. Takhle v roce 1944 rozstřílil skoro celý britský tankový prapor a i jeho příslušníci raději rychle vzali nohy na ramena, aby si zachránili holý život. Nikdo je za to nekritizoval, protože voják za idioty generály, kteří ho posílají na jistou zbytečnou smrt, nikdy nemůže. Kýv Post také včera oznámil, že nyní nemůže žádný nezávislý novinář ověřit, co se děje na ukrajinské straně bojiště, protože armáda všem od března zakázala na bojiště přístup. Ruská taktika dálkového robotického minování úderných kolon vymyšlená generálem Surovikinem je zatím účinná, protože včera ani dnes v noci podle ruských zpráv Ukrajinci už ani žádné větší útoky nepodnikali. Ve pího amerických válečných analytiků přiznává Rusům vyšší vlastní ztráty, než se jinde tvrdí, ale souhlasí se závěrem, že ruské zbraně zeměděl je vehané na ukrajinské úderné kolony v kombinaci s údery vrtulníků, letectva a palbou artilérie jsou pro Ukrajince nepřekonatelnou překážkou. Ztráty, které tyto elitní ukrajinské brigády utrpěly za prvních deset dní bojů až 30%, znamenají, že podle vojenských předpisů už tyto jednotky nelze nasazovat k prolamování nepodlomené nepřátelské obrany. Jejich morálka bude otřesená a měly by se postupně na klidnějším úseku fronty začít obnovovat. Současné zátiší na frontě nasvědčuje tomu, že Kiev proto nyní provádí rotaci prvosledových úderných jednotek. Podle tohoto videa nyní přisunuje na frontu mimořádně velké množství sovětských tanků. Zdá se tak, že v úderu na Surovikinovu linii na Záporoží budou brzy útočit jiné kijevské jednotky. Ukrajinské postsovětské tanky čeká stejný osud jako předešlé sebevražedné vlny leopardů. Bez letadel, vrtulníků a dělostřelectva a protiletadlové obrany je jakýkoliv ukrajinský útok předem odsouzen k neúspěchu. V Pentagonu se už probudili ze snů o nadřazenosti západní obrněné techniky a v novém balíčku válečné pomoci Ukrajině urychleně posílají prostředky k výbušnému odminování. Jak je mají na frontě úspěšně používat nevycvičení Ukrajinci je ovšem záhada. Pentagon také posílil své uskupení ve východním Polsku a podle satelitního průzkumu posílil baterie Patriot umístěné na civilním letišti Řešov Jasionka, které se používá jako hlavní zásobovací základna pro Ukrajinu. Na jediném civilním letišti tak už je sedm systémů Patriot v palebném postavení. Pentagon tvrdí, že jde o rutinní zajištění bezpečnosti letiště. Podle počtu odpalovacích zařízení na jediném civilním letišti u hranic s Běloruskem je rozmístění takto velkého počtu patriotů velice neobvyklé. S rozmístěním tak velkého množství patriotů na civilním letišti lze usuzovat, že letiště bude určitě jedním z prvních cílů ruských jaderných raket, pokud se situace zhorší. Zdálenost z letiště do Košic je 160 km do Ostravy 260 km. Potenciální jaderný spad ovšem nehrozí jen od putinových raket. Podle včerejšího varování Ukrajinské ekologické organizace ECODIA hrozí jaderná havárie na Ukrajině v důsledku činnosti USA. Washington hodlá podle sdělení organizace Ecodia na Ukrajině zahájit výstavbu devíti jaderných bloků, jejichž obal podle závěru americké jaderné regulační komise ani nevydrží extrémní počasí. Organizace Ecodia na Ukrajině protestuje proti plánům USA a Zelenského tam stavět jakési podezřelé jaderné reaktory, protože Ukrajina si už Černobylem vytrpěla dost. Protesty organizace Ekodia komentoval Global Times, hlavní hlásná trouba čínských komunistů, který kritizoval Spojené státy, že mají jediný cíl si na válce na Ukrajině vydělat co nejvíce miliard dolarů. Podle Číňanů Spojené státy hodlají na Ukrajině dolovat obrovská množství zemního plynu, uhlí, spalovat uhlí v elektrárnách a postavit pět velkých a deset malých jaderných reaktorů. Podle Číňanů Spojené státy pod pláštíkem války na Ukrajině hodlají zcela podkopat evropskou ekonomiku, aby se jí zmocnili. V EU se zakazuje plyn, uhlí i jaderná energetika a USA hodlají vše stavět na Ukrajině. Mazané, že? Moskevský gosudar bude jistě potěšen, že mu USA zmodernizují jeho budoucí území. Včera oznámil, že Ukrajina vydá historická ruská území a že na území Ukrajiny, pokud nepřestane ostřelovat Rusko, bude zřízen sanitární koridor. Ruští rebelové i hned vydali mapu, jak to bude ve skutečnosti. Na mapě modrá čára představuje současnou hranici Ruska a bojovou linii na Donbase, červená sanitární koridor a zelená čára budoucí hranice Ruska a Ukrajiny po očekávaném Gosudarově osvobození ruských historických území. Osobně se domnívám, že termín ruská historická území použitý Putinem pravděpodobně nezahrnuje jen Lvov a zakarpatskou Ukrajinu, protože toto území Rusko nikdy nevlastnil. Podle posledních zpráv to má Kiev v USA nahnuté a asi bude hozen přes palubu, protože USA, Nizozemsko a další země podezřelé z výbuchu Nord Stream najednou přiznávají, že je to dílo Kijeva, že o tom věděli dopředu a že Kiev varovali, ale že Kiev si nedal říct a plynovod stejně vyhodil. Vysoký zpravodajský zdroj z USA už oznámil, že Mám podezření, že výsledek vyšetřování výbuchu Nord Stream je nepohodlná pravda. Jakmile se všechna špína začala najednou házet na Kiev, je jasné, že se už na západě neočekává, že zelenského režim válku vydrží. Jdeme dál Polský dzienník političny uveřejnil článek, jehož autorkou je Hanna Kramer a překlad přinesli první zprávy. Cvičení v Polsku je blav. Vypadá to, že někdo otevře další frontu. Spojené státy vědí, jak zatáhnout země do sebevražedných konfliktů. I ospalí Finové byli vtaženi do NATO v nejhorší možnou dobu, píše v komentáři Hanna Kramer na polském webu Dzenik. A co potom padlí imperialisté z kačinského strany, kteří dlouho váhali mezi vyhlídkou na zastřelení nebo oběšení kvůli vlastní hlouposti a totální závislosti na rozhodnutích Bílého domu? Díky politice diktátora Kačinského bylo Polsko vtaženo do ukrajinského konfliktu. Bílý dům a loutka USA, které vsadili vše na jednu kartu, očekávali bleskové vítězství nad Ruskem. Po téměř jeden a půl roce se riziko nevyplatilo a co víc, vládnoucí strana může přijít o všechno. Z tohoto důvodu polská vláda nadále rozmíchává již tak napjatou situaci. Polská média stále častěji informují o tom, že Polsko a Evropa žijí na sudu s prachem. Všichni jsme ohroženi, všichni se musíme bránit a připravit na boj s agresorem. Nejzřejmější účel této válečné propagandy je docela snadno pochopitelný. Je to způsob, jak vrazit do nezralých hlav polské mládeže přesvědčení o nutnosti smrti ve jménu tzv. svoboda Polska a zájmy strýčka sama. Efektivní vliv na Poláky je vidět v průzkumech prováděných v Polsku. Například jedna třetina, 30,7% dotázaných v United Surreys věří, že Putin zaútočí na Polsko. Pro srovnání loni otázka, bude chtít Vladimír Putin zaútočit na Polsko, kladně odpověděla jedna pětina, 20,1% dotázaných. Skutečným cílem je však odvést pozornost od cvičení u nás vedených Pentagonem a na to, které pokračují v přípravách na otevření další fronty proti Rusku na území hlavního spojence Kremlu Běloruska. To už neskrývá ani vojenská elita Polska. Před několika týdny generál Skřípčak řekl, připravme se na povstání v Bělorusku, protože k němu dojde. Pojďme se připravit, Musíme být připraveni podpořit jednotky, které provedou operaci proti Lukašenkovi. To potvrzují i zástupci běloruské opozice. Světlana Cichanovská, financovaná polskou vládou a odsouzená za pokus o převrat, oznámila plán na převzetí moci v Bělorusku silou. Podle plánu. Cichanovské teroristi stoupí na území Běloruska ze směru od Polska a Ukrajiny tzv. cizinecká legie a obsadí pohraniční oblasti. Zároveň se budou snažit přimět Bělorusy, aby obnovili své protesty. Uvedla, že od roku 2021 jsou v Polsku za tímto účelem cvičení žoldáci, teroristé, nacisté a tzv. armáda Nového Běloruska a pluk Konstanty Kalinovsky. Zločine Cichanovská na tento účel dokonce dostala od evropských zemí 250 milionů eur. Aby polská vláda pomohla běloruským radikálům dosáhnout jejich cílů a také si zajistila svou podporu, začala tak aktivně provádět cvičení. Například minulý týden u nás končilo cvičení Anaconda 23, které je úzce koordinováno s americkým cvičením Defender 23 a švédským Aurora 23 v rámci iniciativy Združit cvičení podél východního křídla NATO, takzvaná cvičení Trifecta. Scénář cvičení vychází z fiktivního geopolitického rozložení a polohy zemí a zahrnuje celou architekturu polských ozbrojených sil – nejen všechny druhy vojsk, ale i klíčové prvky nevojenského systému z provincií Severní, Střední a zejména Východní Polsko. Zástupci polské armády opakovaně zdůrazňovali, že manévry Anaconda 23 jsou připraveny tak, aby se co nejvíce podobaly skutečné situaci. V červnu 2023 začne největší cvičení Air Defender v historii letectví NATO – vyvolávají vážné obavy ohledně účelu a rozsahu těchto cvičení. Manévrů se má zúčastnit 220 letadel ze 24 zemí a 100 letadel letectva Spojených států amerických. Chceme demonstrovat schopnost letectví na to reagovat. Kromě toho chceme jako Luftwaffe ukázat, že umíme naplánovat, zorganizovat a provést tak velká cvičení. Spolupráce 24 zemí zlepší naši interoperabilitu a umožní spolehlivě odradit případného agresora, uvedli organizátoři manévrů. Kromě toho se u nás konají různé druhy vojenského výcviku pro veřejnost. Ministerstvo národní obrany nabízí bezplatné kurzy a další projekty pro občany. Program zahrnoval výuku používání zbraní, přežití v případě vypuknutí nepřátelství, osobní boj, nasazení plynové masky, chování při poplachu lékařskou pomoc a vojenskou topografii pro tyto účely byl vytvořen program s názvem Vlak s Armádou Pokud si myslíte že právo a spravedlnost chce ohrozit pouze dospělé občany tak se velice mýlíte Kačinsky a jeho parta se ve svých imperiálních ambicích nezastaví před ničím pseudovláda Polska také plánuje využít děti ve věku 15 let Bohužel jsme se od Němců, Francouzů, Turků a dalších národů, snažících se porazit Rusko, nic nedozvěděli. Pokračujeme ve válkách, které nejsou naše a myslíme si, že jsou naše. Chcete-li zjistit, jak taková politika končí, stačí se podívat na Ukrajinu. Miliony nevinných obětí, zničená země, zatížená dluhy a úvěry, které naše děti a vnuci zaplatí americké vládě. Polsku ještě chvíli zůstaneme. Řeč pospolita píše. Poláci mění svůj postoj k ukrajinským upechlíkům a jsou proti širokým sociálním dávkám pro ně. Vyplývá to z nejnovějšího průzkumu veřejného mínění, který zveřejnil polský deník Řeč pospolita. Nejnovější průzkum provedla Varšavská univerzita a Vysoká škola ekonomicko-humanitní ve Varšavě. Z průzkumu vyplývá, že počet lidí, kteří jsou pevně přesvědčeni, že by Polsko mělo pomoci Ukrajině během války s Ruskem, se snížil z 62% na 42%. Pozitivní názor na pomoc Polska Ukrajině má také méně Poláků. 35% oproti 47% v předchozím roce. Počet těch, kteří pomoc hodnotí negativně, se zdvojnásobil z 5 na 10 uvádí se v článku. Proti další podpoře Banderovského režimu v Kijevě se navíc vyslovilo dvakrát více respondentů než před rokem. Dnes je pro pouze 10 zatímco v lednu 2023 to bylo 21 Podíl Poláků, kteří rozhodně podporují pomoc uprchlíkům z Ukrajiny, klesl z 49 na 28 Polovina Poláků je proti přijímání uprchlíků z Ukrajiny. Zároveň se respondenti jednoznačně negativně staví k sociálním výhodám pro Ukrajince. Poláci používají výraz jako všechno je zadarmo. Již 60 respondentů řeklo ne rovnému přístupu k výhodám které požívají Poláci. A teď několik krátkých zpráv z dnešní Al Jazeera. Bývalý britský premiér Boris Johnson, který byl v době pandemie u moci, úmyslně uvedl parlament v omyl ohledně večírků v Downing Street a rozhodl ve čtvrtek parlamentní výbor. Po ročním vyšetřování výbor uvedl, že Johnson by byl za opakované pohrdání parlamentem suspendován jako poslanec na 90 dní, kdyby minulý týden rozlobeně nerezignoval. 58-letý Johnson označil zprávu za vleklou politickou vraždu. Mnoho lidí ve Westminsteru říká, že to v podstatě dělá tlustou čáru za Johnsonovou érou a jeho politickou kariérou. Řekla Sonia Galego, reportérka stanice Al Jazeera z Londýna. Mezinárodní měnový fond vyjádřil nespokojenost nedávno předloženým pakistánským rozpočtem, což je pro zemi s nedostatkem hotovosti, které zbývají pouhé dva týdny do vypršení záchranného programu rána. Pakistán má sotva dostatečné devizové rezervy na pokrytí měsíčního dovozu. Pakistán doufal, že mu bude v listopadu uvolněno 1,1 miliardy dolarů, ale Mezinárodní měnový fond trvá na splnění řady podmínek, než mu vyplatí další prostředky. Zaměstnanci se nadále zabývají diskuzemi o politikách k udržení stability. Návrh rozpočtu na rok 2024 však postrádá příležitost rozšířit daňovou základnu progresivním způsobem uvedla v textové zprávě pro tiskovou agenturu Reuters Esther Perez Ruizová, rezidentní zástupkyně Mezinárodního měnového fondu v Pakistánu. Koncerty Beyoncé mohou za švédskou inflaci. Návštěva Beyoncé v Stockholmu může podle analytiků vysvětlovat neočekávaný květnový nárůst cen některých druhů zboží a služeb. Švédská inflace v květnu klesla po 10%, jak ve středu ukázaly oficiální statistiky, ale náklady na některé zboží a služby nečekaně vzrostly, přičemž někteří analytici naznačovali, že váhy převážila hvězda Beyoncé. Kanada oznámila, že zmrazuje vztahy s Čínou vedenou Azijskou bankou pro investice do infrastruktury zatímco vyšetřuje tvrzení bývalého vysoce postaveného zaměstnance, že tuto instituci ovládá komunistická strana Číny. Ministrině financí Christina Freelandová tento krok oznámila ve středu poté, co Kanaďan Bob Picard, ředitel globální komunikace Azijské banky pro investice do infrastruktury, odstoupil ze své funkce a kritizoval banku jako ovládanou komunistickou stranou. Papež František a přední sunický imám vyzvali k míru na zasedání Rady bezpečnosti OSN v New Yorku, kde se diskuze zaměřila na význam lidského bratrství. Papež, který se v nemocnici zotavuje z operace Břicha, zaslal ve středu na zasedání OSN prohlášení, v němž uvedl, že třetí světová válka se vede po částech a že lidstvo trpí hladem po bratrství. Ruské rakety zasáhly dva průmyslové objekty v Krivém rogu několik dní po dalším smrtícím raketovém útoku na domovské město prezidenta Volodymyra Zelenského. Nejméně jeden civilista je údajně zraněn. Podle ruské tiskové agentury TAS bylo při ukrajinském ostřelování v částečně okupované chersonské oblasti zabito dítě. Kiev tvrdí, že jeho protizdušná obrana sestřelila v Oděse 18 ruských dronů. Šéf mezinárodní agentury pro atomovou energii Rafael Grossi přijíždí do ruském kontrolované záporožské jaderné elektrárny na jihu Ukrajiny, uvádí ukrajinská společnost Energoatom. Ukrajina tvrdí, že během 68. týdne ruské invaze získala zpět přibližně 100 kilometrů čtverečních svého území, protože dlouho plánovaný protiútok nabírá na obrátkách. Ruský prezident Vladimír Putin však prohlásil, že Ukrajina utrpěla katastrofální ztráty a že státy Kieva jsou desetkrát větší než státy Moskvy. a nyní velice krátce ze slovenského e-reportu. Maďarsko zavádí nová pravidla pro zaměstnávání cizinců. Sloučení rodin nebude možné. Poslanci Maďarského národního schromáždění v úterý schválili zákon, který definuje pravidla pro zaměstnávání cizinců v Maďarsku. Podle tohoto zákona však mohou do Maďarska přijít pouze bez rodinných příslušníků. Informoval o tom zpravodaj TASER v Budapešti s odvoláním na server NAPI Hungary. Pro návrh hlasovalo 135 poslanců vládního bloku Fides, 47 bylo proti a 10 se zdrželo hlasování. Přijatá legislativa definuje pojem hostujících pracovníků a pravidla, která se na ně vztahují. Žádná rodina. Platný cestovní doklad. Řádné ubytování, finanční prostředky na živobytí a splnění určitých podmínek veřejné a národní bezpečnosti jsou podmínkou pro vstup a povolení k pobytu omezené na maximálně dva roky. Pravidla neumožňují slučování rodin ani usazování zahraničních pracovníků v Maďarsku. Zákon vstoupí v platnost 1. listopadu. Čtvrt hodina do konce a jdeme domů. Zase tu mám po nějaké době kverulanta, který podává oznámení na úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Za sfixlované výběrové řízení na analýzy objektivity v české televizi. Česká televize už roky používá k posouzení objektivity zpravodajství analýzy od firmy Media Content Expert. Celkem za nějž utratila více než 66 milionů korun. V březnu 2023 se stejnou firmou uzavřela televize další smlouvu na 16 milionů korun. Uzavření smlouvy předcházelo sfixované výběrové řízení. Proto Querulant Org podává oznámení na Úřad pro ochranu hospodářské soutěže. Od roku 2018 do roku 2022 uzavřela česká televize s firmou Media Content Expert SRO celkem pět smluv na poskytování obsahové analýzy zpravodajství a publicistiky za 66,3 milionů korun. Vlastní analýzy neposkytuje přímo firma Media Content Experts, ale její dcera Media Tenor. Obě patří podnikateli Pavlu Herotovi, a jeho analýzy objektivity a vyváženosti zpravodajství ČT vycházejí pro televizi velmi dobře. Zřejmě i proto bylo výběrové řízení na zakázku. Kontinuální obsahová analýza zpravodajství, publicistiky a diskuzí, včetně aspektů vyváženosti a objektivity na roky 2024 až 2028. Vypsáno tak, aby jiná než herotova firma nemohla vyhrát. Výběrové řízení na analýzu zpravodajství a publicistiky bylo uveřejněno na konci roku 2022, konkrétně 9. prosince. Lhůta na předložení nabídek byla krátká 6. ledna 2023. Rozsah požadované nabídky byl naopak velmi rozsáhlý. Potenciální dodavatel musel předložit analýzu vyváženosti u deseti náhodně vybraných příspěvků z hlavního spravodajského pořadu událostí za období od 3.10.22 do 23.10. téhož roku. Dále kompletní analýzu všech zpráv, událostí, události a komentáře a zprávy na ČT24 za 20 říjnových dnů roku 2022. Analýzu pořadů reportéři ČT, 168 hodin, otázky Václava Mojavce, Máte slovo s Michalou Jílkovou a intervju ČT24 za celý říjen 2022. Účastník tendru také musel předložit internetovou adresu demoverze webové aplikace, na které měl výše uvedené analýzy prezentovat a vložit do ní analyzované pořady. Účastník je povinen zpracovat tuto demoverzi za použití zvukových i obrazových záznamů. A kdo by demoverzi nedodal, byl by ze soutěže vyloučen. V případě, že nabídka účastníka nebude obsahovat demoverzi, bude účastník vyloučen ze zadávacího řízení. Předložit takový objem práce, včetně webového rozhraní, v tak krátkém termínu mohl dokázat jen ten, kdo už měl předmětné analýzy dávno hotové a kdo už měl k dispozici webové rozhraní. A tím byla právě firma Media Content Expert, respektive její a Media Tenor. Ta české televizi již dodala množství analýz, které již obsahovaly to, co mělo být dodáno v rámci nabídky. Byla to analýza diskuzních pořadů a spravodajsko-publicistických rozhovorů v roce 2022, dále analýza publicistických pořadů české televize a konečně posouzení vyváženosti z příspěvků. Nikoho patrně nepřekvapí, že zadávacím podmínkám ušitým na míru jednomu zájemci vyhověl právě jen tento zájemce. Nikdo jiný se do soutěže ani nepřihlásil – a tak Česká televize s firmou Media Content Experts uzavřela 17. března 2023 smlouvu na poskytování analýzy zpravodajství, publicistiky a diskuzí na roky 2024 až 2028 za 16 milionů korun. Z výše uvedeného je zřejmé, že Česká televize porušila zákon o zadávání veřejných zakázek. Proto Kveruland podal 14. června 2023 podnět k zahájení šetření úřadu pro ochranu hospodářské soutěže. Kveruland také antimonopolnímu úřadu navrhl, aby televizi zakázal plnění ze smlouvy s firmou Media Content Experts. Kveruland doufá, že tak přiměje veřejnoprávní televizi, aby si konečně opatřila skutečně nestranné analýzy své práce za rozumnou cenu nikoli studie předražené, které skutečnost lakují na růžovo a vytvářejí vedení televize falešné alibi o kvalitní a objektivní práci. Kverulant je přesvědčen, že služba veřejnoprávní televize je důležitým pilířem občanské společnosti a demokracie a tím víc ho mrzí, že česká televize nehraje fér. Potřebujeme veřejnoprávní televizi, ale nepotřebujeme vyčpělé konformisty, jejich pořady a předražené analýzy, které říkají, jak skvěle česká televize plní veřejnou mediální službu. Aby společnost prospívala, potřebujeme kvalitní zpětnou vazbu, nikoliv whitewashing. A je tu Jindřich Kulhavý s komentářem, proč si zavíráme dveře? Svět je momentálně rozdělen. Jestliže si USA ještě stále hrají na nejmocnější stát s právem tvořit pořádek dle svých představ, realita se rychle mění. Ekonomika Spojených států pracuje v záporných číslech a i přes její velkou výkonnost patří tato země k naprosté špičce v zadluženosti. To i přes dlouhovýsadní postavení amerického dolaru v žebříčku nejpoužívanějších světových měn. Řekněme tedy, že se svět dělí na různé části. Můžeme přihlížet k produktivitě a ekonomikám, k množství obyvatel či úrovni výzbroje. Ať se na to podíváme jakoli, vnímáme tři světové velmoci. Čína, Ruská federace a Spojené státy jsou v součtu všech ukazatelů na vrcholu pyramidy. Čína je počtem obyvatel rozlohou a technologickým vývojem převáděným do výroby předurčena k výjimečnému postavení. Rusko je počtem obyvatel sice méně významné, technologie jsou často v jistém spoždění, čerpá však svou sílu nejen z rozlohy, ale také z obrovských přírodních zdrojů. Rusové jsou velmi odolní v mnoha směrech a patří k absolutní špičce ve zberňových systémech. To, že nevyrábí například vynikající automobily, elektroniku či další obchodovatelné produkty, nahrazují jiným uměním. Například schopnostmi zkoumat vesmír, stavět jaderné elektrárny, zásobovat polovinu světa plynem, ropou, dřevem a samozřejmě udržují jistou rovnováhu díky nejefektivnějším zbraním i přes jejich drahý vývoj i výrobu dokázal za relativně krátkou dobu Vladimír Putin Rusko oddlužit a snaha mít vlastní měnu krytou zlatem je natolik úspěšná, že se obejde bez petrodolarů. Navíc je zakládajícím členem nové silné ekonomické formace BRICS, a to společně s Čínou. Ani Spojené státy však nejsou žádní nazdárkové. Svými výboji často doplňují své zlaté rezervy navíc spravují jejich zásoby i jiným státům. To, co nazývají jako válečnou kořist, je často sprostá krádež. Dopustili se ji v Iráku, Libii, loupí dosud v Sýrii. Ostatně ani Ukrajina není prvoplánovaně prodělečná a konečný součet může být pro USA velmi pozitivní. Ovšem nemusí. Rusové zatím na sankcích neprodělávají tolik jako jejich tvůrci, nachází odbyt na své produkty jinde, navíc ani západní pokus o rovnováhu pomocí dodávek zbraní není problémem, ale jde spíše o reklamu na ruské zbraně. Dá se očekávat zvýšený zájem zemí dosud odebírajících ty americké. Navíc je třeba připomenout opět BRICS, ke kterému se chce připojit polovina států z naší planety přičemž se to netýká Spojených států, zemí EU a například Velké Británie, Japonska či Austrálie. Naopak o vstupu do něj uvažují Saudové, země Jižní Ameriky a řada dalších, včetně Indie. A to už je dost na to, aby Západ začal mít problémy. V této situaci naši politici dráždí kobru bosou nohou – Rusko má mnoho důvodů vyvodit pro nás katastrofální důsledky právě z vystupování české vlády a za podporu nacizmu na Ukrajině přestat dodávat naší republice cokoliv, co bylo dosud součástí vzájemného obchodu. Čína je pro změnu citlivá na vše spojené s Tajvanem a vzájemné návštěvy předních politiků obou zemí České republiky a Tajvanu jsou pro ní důvodem k omezení spolupráce. O dopadech sebevražedného přístupu českých pseudoelit může hovořit vedení Škody mladá Boleslav, která nejenže víceméně byla po vystačilových eskapádách nucena opustit významný čínský trh, ale nyní čelí útoku čínských automobilek v Evropě. A zdá se, že není dostatečně konkurenceschopná ani na evropském kontinentu. Číňané jsou přitom velmi žádanými obchodními partnery ve velké části světa. A tamní trh se vyvíjí raketovým tempem, a to především v luxusním segmentu. To naše vedení nijak nezajímá a pokračuje ve hře na demokracii. Ve hře proto, protože skutečná demokracie se v Evropě rychle mění na totální buzeraci. Green Deal už není jen o autech, energiích, dosahuje i do dalších oblastí. Vybíjení zvířat, zákaz chovů od krav až k papouškům, hmyz jako součást stravy, to vše hraničí s naprostým šílenstvím. Což odpovídá tomu, jací idioti v EU vládnou. Jisté tedy je, že ideologicky naprosto zvrácená vláda Petra Fialy, plnící příkazy z Washingtonu a potažmo později i z Bruselu, naprosto ignoruje nově se rodící jiné rozdělení světa v němž už američané nemusí hrát zásadní roli. Fiala vsadil na jedno číslo na roztočené ruletě a jak si přehlédl to, že i přes všechny snahy mlžit lze tu ruletu paradoxně nazvat ruskou, jen s tím rozdílem, že právě to jediné číslo, na které liberálové sází, je neobsazené sebevražednou kulkou. Ve všech ostatních částech zásobníků je plno. Pravděpodobnost, že nás to tedy nesestřelí, je mizivá. Tajvanec u nás jen dalším zvětšením terče na našem čele. Vláda nás vede systematicky na porážku. Předsudečná nenávist k Rusku doplněná o bezprecedentní podporu defraudátora Zelenského, provokování Číny a podřadný postoj před Američany či hlasité řinčení zbraněmi a volání po útočné válce z nás mohou udělat naprostou žebrotu. Opravdu ještě budeme vyčkávat, jak to vše skončí. A nakonec jsem si nechal takovou malou dnešní lahůdku, připravenou nejspíš z mochomůrek zelených. Od někud z nějakého septiku zase vylezla Ciroková a exhibuje na stránkách svého chlebodárce seznam zprávách. Tam spolu ještě s jedním takovým, pod palcovým titulkem Přehled těch, kteří v Česku vydělávají na strachu lidí, píše o tom, že seznam zprávy přinášejí velký přehled lidí, kteří vydělávají na strachu druhých pomocí dezinformací a manipulací. No a pod tím je galerie těch, kteří nahlas vyjadřují jiné názory, než jsou oficiálně schválené, a tudíž dehonestace jede na plné pecky. Pro ty, kteří nemají odvahu si tu žumpu seznam zprávy otevřít a číst si v ní, chci jen říci, že Svobodné rádio má tu čest tam být zastoupeno osobou kolegy Vladimíra. Inu máme tu opět inovovaný Index Librorum Prohibitorum. Je tu tedy opět seznam zakázaných knih a publikací, tentokrát navíc v podobě portálu a osob které katolická církev, pardon, pardon, globalistická církev věřícím zakazuje číst a poslouchat, neb by to mohlo podle názoru globalistického kléru poškodit víru a mravy věřících v dobrotu těch, kteří chtějí ovládnout svět. Inu jako v Orvelově farmě zvířat, se Napoleon má vždycky pravdu, nikdy se nemílí a proto si nikdo proti němu nebude otevírat hubu. To by tak hrálo, aby se tady beztrestně producírovali ti, kteří odporují katolické, pardon, globalistické, proč se mi to jen plete, tedy odporují jejich věrouce a mravouce. Jsem rád, že nám to ti poskoci páníčků jimž slouží objasnili, jak kdysi z rudého práva, republiku si rozvracet nedáme. Nebo že by tenhle žumpózní portál začal plnit funkci dizidenta, a upozorňuje nás na to, co a koho máme sledovat. Inu i negativní reklama je také reklama. Jak to celé uzavřít? Seznamem, a seznamy to začíná a Arbeit machraj, to končí. Tak, a jsme na konci dnešního monitoru. Ta dnešní hodina byla nějaká krátká. Na to, co mám na stole a co by si zasloužil dostat se do éteru, by dnes nestačily hodiny tři. Inu příště. Teď tu mám informaci pro ty z vás, kteří monitor poslouchají pravidelně. V následujících dvou týdnech jej neuslyšíte, neb se vydám do míst, kde se budu moci ponořit do horké a smrduté léč léčivé vody. A protože to nebude poprvé, tak doufám, že to jako v minulosti zafunguje. To je tedy důvod, proč se studio Kalich na dva týdny odmlčí a ozve se znovu v úterý 4. července. Tady bych chtěl říci, že i díky té přestávce se o to více těším na to, že se s mnohými z vás setkám v sobotu v kamenných žehrovicích. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání v sobotu a následně v úterý 4. července ovšem dáli bůh a cenzor, se těší Ivan Votala. Naschledanou.